Mám velkou čest, že tady můžu dnes přivítat člověka, který zastupuje zase další z témat, o kterých je vlastně knihovnický obor nebo informačně knihovnický obor a kvůli kterému jste tady určitě dnes i vy. Můžu velmi ráda mezi námi přivítat Honzu Majera, člověka, kterého si myslím, že mnozí z vás znají. A někteří třeba ho měli i na nějaký předmět. Kdo ho neznáte, tak doufám, že si dnes jeho přednášku užijete, protože to bude přednáška o datové analytice, o jeho firmě, o tom, co dělá v pracovním čase. Nevím, jestli nám prozradí to, co dělá ve volném čase. Uvidíme, kam všude se jeho slovní cesty dostanou. Takže užijte si dnešní přednášku. Doufám, že budou zase nějaké dotazy, že stihneme diskusi a mějte se fajn. A ještě upozorňuji na jednu věc, která se týká toho našeho elektronického přihlašování. Pokud můžete, zkontrolujte si v rámci možností na svých mobilních telefonech, jestli máte zaregistrovanou docházku dnes. Kdybyste tak neměli, tak po skončení bloku prosím vás běžte za Majkou, která dneska spravuje elektronickou docházku a dejte jí tam zase tu kartu znovu čipovou, ona vám to načte znovu, ať to máme všechno v pořádku. Jo? Pozdější přihlašování už nebude možné, takže zkusme to stihnout v rámci toho času, který máme přednášce a po ní. Tak jo, takže předávám slovo Honzovi a přeji vám pěkné odpoledne. Děkuju. Ahoj, já vás tady vítám a jsem rád, že jste si museli najít povinně čas přijít a že tady můžeme spolu strávit pro mě příjemnou, pro vás třeba taky hodinu a něco. Já jsem Honza Majer a děkuju Pavlíně za představení. Kdybyste to nepochopili s těma botama, já jsem si koupil boty trekový, protože v volném čase rád chodím po horách dvanáctky a jsou mě malý. Takže kdybyste někdo potřeboval dvanáctky trekový boty, tak to začínám. Tohle. Klidně se stavte. Ale to asi není ten hlavní důvod, proč tady dneska jsem. Dneska jsem tady jako jeden z expertů. Kdyby vás to zajímalo, jestli jsem tady protekčně, tak jsem tady samozřejmě protekčně, abyste to věděli. A zasloužil jsem si to asi především tím, že tady mimo jiné i vyučuju v rámci větve, teda jestli větve ještě pořád přežívají, tak v rámci datové větve. A jenom se zeptám, kdo z vás se větví? No dobře, tak. Kdo z vás je... Jsou ještě větve? No, tak dobrý. Tak kdo z vás je v nějaké větvi? Nějaké. Buď v datové, nebo v edu, nebo v jakékoliv větvi. Dobře, tak já se to tam jinak. Kdo z vás teda je na bakaláři a ještě nemá ten bakalářský titul? Že se ještě ani nemůže větvit. No prakticky všichni, OK. To spoustuje si vysvětlit. A kdo z vás teda už je jako nad bakalářem, takže už jako absolvoval takovou tu prudu, jak to musíte sedět a říkat, odpovídat na ty otázky. Říká se tomu pořád státnice. Jo. Tak a už to máte za sebou, tak kdo z vás je na magistru? Tak a vy už se můžete větvit. Tak. A větvíte se? Nevětví se. Dobře. Já tady dneska stojím za tu větev, do které se zatím ještě nevětvíte, ale budete se do ní moc větvit, za větev datové analytiky. A osobně se domnívám, že datová analytika, nebo aspoň ten vhled základní do datové analytiky, jednak si myslím extrémně nutný pro jakýhokoliv informačního specialistu, a jednak si myslím, že do budoucna i nutný vlastně v podstatě pro kohokoliv, kdo chce pracovat nějak jinak než lopatou. Tak, možná se mnou právě teď nesouhlasíte. To je dobrý, když se mnou budete nesouhlasit, tak na mě křičte. Klidně na mě křičte. Honzo, teď lžeš, to není pravda. Jo? Dobrý. Tak si to zkusíme, jo? Jestli to bude fungovat. Dnes je pondělí. Můžu, že? Dobrý. Tak
Klidně se mě v průběhu na cokoliv ptejte, je vás tady hodně, tak jak vám vždycky říkají, kdyby to dělal každý, jak by to dopadlo, tak si vyzkoušíme, kdyby to dělal každý a ptal byste se každý, jak by to dopadlo. Pavlína na začátku říkala, že mě možná někteří z vás znají, tak jenom se zeptám, kdo z vás mě zná. OK, tak ne za stolik. Ale i tak vám děkuju za všechny ty, jako, jak se tomu říká, že to možná neříká lajkísky, že? Tady za těch 105 lidí, kteří mají zájem, že se zúčastní. No moje otázka je vlastně, já bych se chtěl jako pochopit, vzhledem k tomu, že jste všichni na bakaláři, jaký je váš vztah k datům a jestli víte, co to je. Já vlastně v rámci předmětu, který vyučuju, tady tak se vždycky ptám na první hodině studentům, co jsou to data, a vždycky mě neuvěřitelně překvapí. Většinou ne pozitivně. Tak já se vás zeptám, víte, co jsou to data? A to bude ta chvíle, kdy budete křičet, jo? Honzo, já si myslím, že data jsou, když dvě koťátka jedou v autě a jedno řídí. Třeba, jo? Je důležitý, není špatná odpověď. Jo? Třeba. Kdokoliv. Super, ano. Data jsou i nějaké údaje, správně. Super, potenciální informace. No, jde to, dobrý. Nějaký další nápady? Taky dobrý. Ano, nosičem potenciální informace, nosičem pro informace, super. Něco vás tady naučili, to je dobrý. Napadá vás ještě něco? Na tyhle ty věci je dobrý jít na Wikipedii, když prostě pak samozřejmě v těch diplomkách se necituje Wikipedie, ale cituje se první knížka, která je na té Wikipedii dole, že jo? A tak data jsou v podstatě na té nejnižší úrovni. Jej. Už asi nebudu online. Budu potřebovat Pavlínino heslo znova. Data jsou v podstatě ty nejzákladnější, dá se říct, znaky, a v interpretaci počítačové jsou to ve výsledku jako všechno čísla. A tím se dostáváme do nějaké jako zásadní teorie, co všechno je číslo, a pak ve výsledku, když se podíváte na, nevím, příběh hraček, na film, který je vlastně v digitální podobě, tak je to ve výsledku jedno obrovské číslo, ale to už jsou detaily. No, data. A proč se o nich vlastně bavíme, teda nějaký úvod, jo? Tak něco řeknu na začátku o těch datech, aby jsme věděli. Já bych to celý chtěl rozložit jako do třech částí, jak to bylo na začátku. To znamená, první části, bereme to jako nějaký obecný úvod, kde si zájemně budem povídat o tom, co jsou to data a proč dělám to, co dělám, a proč si myslím, že je důležitý, aby jste měli taky ten přehled a vhled. V druhé části vám ukážu nějaký praktický ukázky, zkusím tady vystavit nějaký dashboard, abyste viděli, že to jako není zas tak složitý a že nemusíte mít vystudovanou informatiku na to, abyste základní věci prostě dali levou zadní. A ve třetí části, to je ta putinovská část, a tam se budeme bavit o možnosti využití dat třeba pro nějaký social good a pro nějaký tady takovýhle věci. Jaký jsou možnosti. Tak. Jako už, myslím si, že o datech už bylo řečeno vlastně strašně moc bullshitu. A ten bullshit je jako, kdo znáte pojem třeba big data? Tak dobrý, teď vy, co to neznáte, tak už to znáte taky teďka, jo? A je to jako big data, a kdo má větší data, tak ten je lepší a big data nás všechny zachrání a nebo zahubí a tak dále. A Facebook má spoustu dat a Google má spoustu dat a finanční úřad má spoustu dat a teďka co se s něma teda všechno dá dělat a proč je vlastně dobře, že ty data mají nebo že ty data nemají. Víte, říká se, že v dnešní době vzniká strašně moc dat. Víte, proč vzniká tolik dat ve srovnání se všema předchozíma dobama? Třeba před 10 lety, před 50 lety?
Ta je jednoduchá. Jo? Fakt v tom nic nehledejte. Super, ano. Díky technologiím. Co dál? To znamená, že máme technologie na zaznamenávání těch dat, že jo? Předtím ty data jako se tady jenom válely. Protože internet, to je super odpověď. Vlastně to mi přijde, že dobrá odpověď na spoustu různých obecných otázek. Proč vyhrál Trump volby? Proč je internet? Dobrý. No. Jo, souhlas, OK. A na tom internetu je jedna jako speciální důležitá věc totiž, která tady tohle to umožňuje. Ano, sociální sítě, ale nejsou to jenom sociální sítě, je to v podstatě ta schopnost těch firem a těch webů dát do rukou těch uživatelů, kterých je jako mrtě, a kteří různě běhají po tom webu, tak dát do jejich rukou schopnost vytvářet obsah. To znamená, že tím pádem se dostáváme do těch věcí, jakože na YouTube každou minutu je nahraných zhruba, nevím, měsíc videa, takže se to prostě nedá nikdy stihnout, zhlédnout, nebo co se týče ukládání statusů a těchhle z těch věcí. Ale není to jenom to, co jako je user generated, co je na první pohled vidět. To znamená, že někdo vytvoří událost na Facebooku, že nějaký Honza Majer bude mít nějakou přednášku s nějakým jako debilním názvem. Ale je to i o tom, že je to vlastně cokoliv, co děláte na tom webu, tak vás na většině webech trackuje a sleduje, že jste se prostě pohnuli myší tam doleva. Tam už je dneska nějaký ukecanej. Spotify, nějak nevinký, super. Na základě mých dat, tak určitě zjistili, co bych měl vidět. No, to znamená, že je to i tady o tomhle. Je to o trackování vlastně našeho pohybu, co pak ve výsledku našeho chování, co se nám líbí, co se nám nelíbí. Na základě toho se prostě zobrazují nějaký podmíněné reklamy a tak dále. Já se nechci teďka dostávat do té filozofické otázky, na to je tady spousta jiných lidí, jestli je to jako dobře nebo špatně, jestli to vede k té záhubě toho lidstva, nebo jestli to vede k té spáse a podobně. Já se chci dozvěnovat těm praktickým dopadům a tomu, co děláme tady. Tady, ne, tam, u nás ve firmě. Já jsem vlastně původně s datama vůbec nezačínal. Já jsem totiž se narodil a od začátku jsem byl ten správný nerd, který asi od 10 let programoval v nějakým jazyce, kde se skládaly kostičky a podle toho chodil čaroděj a čaroval dům a byla to velká legrace. A pak jsem studoval VUTčko, informatiku a pak jsem šel do firmy, kde jsme stavěli nějaký komponenty do družic a já jsem strašně nadšeně programoval komponenty do družic a pak jsem zjistil, že mě to vlastně vůbec nebaví a tak jsem vlastně vyhořel, což bylo taky super. A pak jsem se tak jako haluzí dostal k těm datům a začal jsem na nich pracovat. A vlastně mi přijde, že to je taky abstraktní pracovat s datama, pracovat na datech. Třeba jsem s jedním klukem vlastně z Kisku jsem se před 2-3 rokama potkal a on říkal, já jsem zjistil, že by mě teďka asi bavily ty data, že bych na tom chtěl dělat. Já jsem zeptal, a co teda jako bys chtěl dělat s těma datama? No, něco s těma datama, já nevím, mě by to asi bavilo. Co? Přesně. No ty data, jak je to teďka takový jako cool, tak jako mě by to asi bavilo s těma datama. Jo. Tak, aby jsme se tady po této přednášce nebavili jenom o tom, že je cool něco dělat s datama. Že dat je obrovské množství a mě tak nezáleží na tom, kolik jich máte nebo jak jsou velký, ale jak jste schopni je využít. A spousta jako základního využití, ani když jste používali nějaký strojový učení nebo nějaký šílený algoritmy, tak spousta základního využití a základního vhledu do těch dat vám dá spoustu odpovědí a přehledu. Jako data se většinou v tuhle chvíli používají v komerčním prostředí na zlepšování práce ve firmách a ve výsledku, co si budeme, jako na vydělávání víc peněz. A to je jako primární využití dat od začátku do konce v komerčním světě. A jako ten Facebook samozřejmě na jednu stranu všechno optimalizuje, abyste jako měli co největší engagement s těma statusama, tak vyhodnocuje, aby se vám zobrazovaly ty, na kterých pravděpodobně budete reagovat a podobně. Ale jako cílem toho Facebooku je samozřejmě
abyste jako klikli na nějakou reklamu, která se tam sype přes něco a pak si následně na tom webu toho facebookovského a vlastně prezentátora reklamy nebo partnera, abyste si tam koupili vlastně nějaký ten jeho produkt, ať už je to film, ať už je to kolo, ať už je to super láhev na pití bez jakýchkoliv plastů a kdo ví čeho. A that's kind of sad, but true. Jak jsem říkal, těch možných prací s datama je strašně moc. A to, co děláme konkrétně my u nás, tak my ještě pracujeme tak specificky. Já bych to rozdělil, dejme tomu, že, abyste si to konkrétně představili, vememe si nějakýho velkýho e-shop. Kdo z vás někdy nakupoval na nějakým e-shopu? Jako tak málo, nebo ostatní už jsou jako mimo? Jsem čekal, jako, že všichni někdy něco, jako tady z téhle skupiny, všichni někdy něco nakupují. Tak řekněte nějaký e-shop. Alza? Mol? Jaký další? Zohit? Hm? Ano, to je dobrý. Hm? Tady cítím takový bias trošku. Já vím, že jo. Veselé zvíře třeba je taky e-shop. No, jo, nejvíce mi líbila kategorie. Na Heuréce je kategorie, která se jmenuje dětské zbraně, to je moc hezký. Jsou taky ty praky, jo, a taky věci. No. Každopádně dejme tomu, že máme toho našeho klienta, nebo jsme datový analytik na MOLu a přijdeme jako poprvé do té práce. A teď ty vole, co teda budeme dělat? Protože jako zadání od, nevím, kdo je teďka majitel MOLu, zadání od majitele MOLu, to bude asi Jakub, tak od Jakuba bude. Hele, chceme vydělat víc peněz a teď jsme ti tady prostě najali, abys nám pomohl vydělat víc peněz. Ono jako moc jinak to zadání většinou nevypadá v reálu. A samozřejmě, když budeme pracovat s datama pro nějaký jako neziskovky nebo prostě pro město, smart city a tady tyhle ty věci, tak pak je to samozřejmě nějaká efektivita a ve výsledku třeba zase jako ušetření peněz a tak dále. Ale jako většina těch zadání pro práci s datama je, chceme zjistit, jak dopadne tady tahle změna, pomůže nám to v něčem, budeme efektivnější, vyděláme víc peněz, ušetříme víc peněz. Takže zadání od toho Jakuba bude, hele, chceme vydělat víc peněz a ty tady máš prostě měsíc na to, abys vymyslel, jak vyděláme víc peněz. Taková jako hezká ukázka datového analytika. Tak, co ty budeme dělat? Kdo z vás sledujete South Park? Míní lidí, než co nakupuje v onlineu, OK. A určitě znáte ty, že jo, jak se to jmenovalo, spoďárový skřídky. Level 1, nazbíráme všechny spoďáry, úroveň 2, úroveň 3, profit. Takže teď budeme analyzovat data. Tady už máme nazbíraný ty spoďáry, už máme všechny ty data, teď budeme analyzovat, teď bude profit. Jo. Tak. Jak můžeme udělat profit na základě dat? Máme všechny data MOLu, to znamená všechno, co si kdo kdy koupil na MOLu, všechny produkty, které kdy prodával, za jaký ceny, e-mailové adresy všech lidí, kteří si kdy co koupili na MOLu, stránky, které navštívili, všechno, co si dokážeme představit v rámci e-shopu. Jak budeme vydělávat? Jak uděláme Jakubovi retrost, aby nás nevyhodil? To je dobrý. OK, dobře, můžu to předat třetí straně, to je taky dobrý nápad. Cílená reklama, jako v obě jsou jako relevantní, jako outsourcing vždycky funguje, samozřejmě. Jo, cílená reklama, nějaký další nápad? Podprahová reklama, já si myslím, že asi taky v pohodě, jenom
Jo, předtím by byly nějaký ty data. Já bych zůstal zatím u té cílené. Cílená reklama v podstatě. Taková jako první, až bych řekl, jako zase v tom nehledejte nějaký zásadní věci, jo. Tak jako triviální věc při tom pohledu do těch dat. To znamená, že já si můžu vyžádat od nějakého databázového administrátora v excelovské tabulce. Ano, řekl jsem slovo Excel. Excelovské tabulce, slyšeli jste správně, nedělám z toho vědu. Seznam prostě všech transproduktů, který nakoupili prostě ti naši klienti za poslední rok. A zjistit, poměrně jednoduše můžu zjistit, který produkty se prostě prodávají dohromady. Pak můžu zjistit, který klient si koupil jenom jeden z těch produktů a nekoupil si ten druhý. Typický case, jako očividný case samozřejmě je iPhone, obal na iPhone, iPhone, obal na iPhone, to se kupuje často prostě dohromady. Nebo to může být výživa meruňková, výživa jahodová, jo, to jsou taky očividné věci, ale můžou tam být méně očividné věci a můžu si vyjet ty klienty, nebo ty lidi, kteří nakoupili, ale nenakoupili tu druhou, třetí věc vlastně tady tohle a těm můžu dělat jako cílenou reklamu, pošlu jim zase nějaký hezký spam, nějakým mailem, že jo, oni to s nějakou pravděpodobností otevřou, s nějakou pravděpodobností se prokliknou, ještě s menší pravděpodobností to nakoupí, vydělali jsme víc peněz. End of story. Dává vám to smysl, tenhle pohled na to, jak se dá pracovat s datama? Jako úplně dám mi příklad. Ano, teď je ta chvíle. Dejme tomu, soustředte se na mě, abyste správně pochopili zadání. Jo? Takže tady je to úplná blbost. Vůbec to nechápu, vůbec to nedává smysl a myslím si, že prostě tady sedím úplně zbytečně, protože mám pocit, že proti mně stojíte jako dřevěný panák. A tady je, naprosto jasně to chápu a říkáš tady Honzo úplný zbytečnosti, který jako už 10 let vím, jo? Tak jestli můžete všichni takhle zvednout ruku, abych věděl na té škále, jak na tom jsme. Jste. Takže Honza říká očividné věci, Honza říká málo očividné věci. OK. Vy co jste nezvedli ruku, jste odpadli. Dobrý, paráda. Takže pro většinu z vás to byla spíš nová věc než stará věc, tak to jsem rád. No. Většinou při té práci s datama je důležitý mít na začátku položenou nějakou otázku. Tím, že mi nefunguje internet, tak to bude smutnější. Dobře. A na začátku je důležitý mít položenou nějakou otázku. Protože když jako nevím, co chci řešit, tak je to jenom nějaký hranící a děubání do těch dat. Takže když ta první otázka je, tak potřebuji vydělat víc peněz, OK, tak to je příliš jako obecný. Tak ta další věc je, ale nemohli by si někteří z našich bývalých klientů nebo klientů koupit jako něco dalšího? A co jsou ty nejpravděpodobnější produkty, které by si asi mohli chtít koupit? To už je jako poměrně konkrétní otázka, to už se z těch dat dá vyloupat tím způsobem, jak jsem říkal. Tak. Asi jo. Já budu chvilku zase jako mluvit nějaký blbosti a to tam zatím nenápadně nahodíš. Tak. Tak, to je nějaký model, který já studentům vždycky ukazuju. A on ten model je poměrně jednoduchý. Nejdůležitější mít na začátku položenou tu otázku. To je takový to, který klienti by si mohli chtít koupit něco dalšího a co. To, když mám položený, tak pak potřebuji získat ty data. To znamená, že dojdu za tím databázovým administrátorem, který si většinou nechce vydat, takže ho musím prostě zmlátit nebo mu koupit čokoládu nebo něco takového. Pak je tam v dalším kolečku co? Já si to nepamatuju. Budeš mít přednášku, jo? Dobře. Dalším kolečku bylo po získání dat je čištění dat. Tady vidím terminál, to se oceňuje. Čištění dat. To znamená, že většinou, a uvědomme si, svět je zlej, tak to není ono. Já si to tam vrátím. Ono je to webovým prohlížečem, víš?
To znamená, svět je zlej, data jsou většinou chybný, účetní dělá často chyby, sorry, jako. To znamená, že potřeba ty data vyčistit, vyhodit takový ty bazmeky, bullshity. A to většinou zabere jako nejotravnější práce a zabere to většinou času, překvapivě. To znamená takový ty klienty, který vlastně dělají takový ty objednávky, který si nikdo nikdy pak nevyzvedli a nezaplatili a podobně. Pak je to samotná analýza. A na to se často zapomíná, pak na základě té analýzy musíte udělat nějakou akci. To znamená, na základě té analýzy musíte rozeslat ty e-maily těm lidem. Kupte si i tady tohlensto. A pak, až uděláte tu akci, tak pak ještě musíte změřit ten dopad a ten výsledek. Jestli teda jako došlo k tomu, že vám to teda vydělalo navíc nějaký peníze, nebo ušetřilo, nebo někomu skutečně pomohlo. Jako většinou si lidi hrajou jenom tady s těmahle, s touhle částí, což pak je škoda, jo. To jsou taky datový krtci, takový ti, co je baví, jako hrabat se v těch datech. A vlastně mě úplně neřeší, jestli to bude mít nějaký jako ekonomický výsledky, dopady, to jsou taky ti lidi, vlastně, co si hrajou s Pythonem, se SQLkem a tak dále. Tady zase na druhou stranu jsou ti, toto spíš zajímá ty manažery, to jsou ti datoví křečci, kteří prostě na těch datech sedějí a řešej, jak teda vydělat víc peněz, jo? A to je potřeba dát dohromady a mít vlastně celý ten proces v jednom. Dává to trochu smysl? Jo, pomohl ten krták. Jo, je to lepší. Nemám na něho práva, jo, tak ho pak vystřihněte. Jo. Aby mě Zdeňkové rodina nezažalovala. Tak. Dobrý. A teďka vám chci přiblížit, co v rámci té, protože ono, jak dochází k větším specializacím v jakémkoliv oboru, tak i prostě datových analytiků už je prostě velká škála typů a jsou prostě datoví analytici a datoví vědci a datoví supervědci a machine learning specialisti a kdo ví co. Tak v rámci té datové analytiky, co děláme my v rámci našich nástrojů, i mimochodem, to je náš nový vizuál, máme ho asi zhruba 3 měsíce, co něho říkáte? Dobrý, jo? Tak jako dobrý, špatný? Dobrý, jo? Super. Tak já to zkážu našemu marketiákovi. Ano, sbíráme data, přesně tak. Tak. Co pomáháme, s čím vlastně pracujeme, co děláme s těma našima zákazníkama, jsou většinou velký e-shopy. Takže MOL, Alza, CZCčko, Datart nebo výrobci, jako je Philips, který se pohybují v onlineu, což je takový segment, na který jsme se zaměřili. Takže prostě nepracujeme s datama, který bychom sbírali. Nevím, že bychom někde měli prostě rozmístěný nějaký čipy po městě a na základě toho měřili trafik nebo něco takového. Dopravu jsem chtěl říct. Tak. Azor. Když si představíte Azora, tak ta informace, která je jako dost zásadní pro mě, když prodávám prostě v onlineu, jako jsem ten e-shop, je za kolik teda jako bych měl prodávat a za kolik prodávají ty produkty konkurenti. A na základě toho pak přeceňuju a měním cenu. Jako ono je to docela peklo, prostě spousta těch e-shopů mění ceny třeba 4x, 5x denně, podle toho, jak se mění kurz eura, podle toho, jak přeceňuje někdo jiný a tak dále. Takže ten graf pak může vypadat jako dost ďábelsky, když děláte ty snapshoty, kolik to stojí tady, kolik to stojí tady, kolik to stojí tady. Možná jste viděli i nějaký analýzy, které teďka obletěly na konci Vánoc, vlastně jak byly ty povánoční slavy, se tomu říká. Kdo to zaznamenal? 4 lidi. Dobrý. Jak s tím vlastně e-shopy pracujou, jak zvýší cenu a pak sníží cenu a řeknou, že byla slova 90% a podobně. To se samozřejmě taky děje. A v rámci Azora v podstatě monitorujeme velkou část z Evropy a dodáváme našim klientům data, za kolik se produkty prodávají různě po Evropě, v onlineu.
Což je docela jako ďábelský objem dat a zároveň je tam potřeba řešit prostě párování, že když ten produkt vypadá takhle, jmenuje se takhle a na tomhle e-shopu vypadá úplně jinak a jmenuje se, vypadá trochu jinak a jmenuje se trochu jinak, takže je to ten stejný produkt, což řešíme nějakým způsobem automaticky a je to legrace. Tak, co se týče Beedu, tak tam provádíme automatizaci marketingových kanálů, v tomhle případě většinou marketplacy. Já jsem e-shop a prodávám 200 000 produktů. Ať je to jednoduchý, 200 000 produktů, to se dobře pamatuje. A ty produkty prodávám třeba na Heuréce, prodávám je, ukazuju na zboží, ukazuju na Amazonu, prostě kdo ví kde. A já potřebuji vědět, že když se ti lidi proklikávají přes ten produkt a ten jeden proklik, co si člověk jako často neuvědomuje, jo? Ale je to docela pain. Já když tady přijdu na Heuréku, já jsem se neptal, Heuréku si znáte, že? To dělám promo takovým cizím firmám. Tak. A půjdu tady do nějakých kategorií třeba mobilní telefony, tady na Xiaomi, jo? Tak třeba tady tenhle ten proklik do té mobilní pohotovosti, když já se prokliknu, tak jako pro mě, jako pro uživatele jsem se proklikl, jo? Ale tu mobilní pohotovost to může stát ten jeden proklik třeba 200 korun. Je tam, myslím, limit 2000 korun teďka, 500 korun, 800 korun. Takže prostě jako ten CPC model, jak je na AdWords a na další věcech, co znáte, jako je docela zapeklitá věc. Takže je potřeba jako extrémně rychle vyhodnocovat automaticky, jestli u toho konkrétního produktu se to vyplatí a ty lidi to teda skutečně nakupujou, nebo jestli mám tu marketingovou energii lít jako do jiného produktu. Což je vlastně něco, co automaticky řešíme v rámci Beedu. Fluxy je automatizace cenotvorby, to znamená, že když už vím, kolik to stojí u konkurence, tak na základě toho mi Fluxy vypočítá, kolik je ta ideální cena, za kterou bych to měl prodávat. A Trendlucid mi říká, který produkty u konkurentů vypadají dobře, že se dobře prodávají a mě chybí na webu a měl bych je taky prodávat. A social watch, ten si myslím, že je poměrně zajímavý tady a k němu se pak chci věnovat jako dál v té prezentaci. Tak tam děláme monitoring v tuhle chvíli především Česká a Slovenska. Je to social monitoring, to znamená, čtete někdo nějaké online noviny? Jo, co čtete? Rozhlas, OK. Dobrý. A nějaký další? Deníkem. Nějaký další? Dobrá otázka. Já bych ho tam zařadil z toho důvodu, jak stavím tu otázku, tak jako jo. Online zpravodajství, ano, patří tam i dnes.cz, patří tam i Sputnik News a patří tam i Parlamentní listy, bohužel. Dobře. Já. Tak. Tak to my všechno taháme v rámci Social Watche do naší databáze, co tam vychází za články. Třeba na tom i dnesu, když vyjde nějaký článek a pod ním je ta diskuze, jak tam ti lidi píšou, že za komunistů se žilo líp a že by se to nestalo a tak dále. Tak to taháme taky samozřejmě a máme to všechno uložené, stejně tak jako všechny ty fóra, mimibazary a Facebooky a Twittery a Instagramy, co se kde zobrazí, co kdo píše. A pak na základě toho děláme nějakou další analýzu a vyhodnocování. Tak. Ten způsob té datové analýzy, tak jak jsem to teďka udělal rychle, který my děláme u nás, je postavený na tom, tomu říkáme dvojitý data mining. Ve první fázi stáhneme ty data z toho internetu, to znamená, že jako máme boty, který... Nemá to nic společného s těmi botama, o kterých mluvila Pavlína na začátku, jo? Máme roboty, kteří chodí po webu, po webech a stahují nabídky těch e-shopů, stahují, co se kde píše, říká. Ukládají to do databáze, to je první fáze. A ta druhá fáze je pak nějaký automatický, ten druhý data mining je pak nějaký automatický, buď automatický doporučení, na základě našich dat jsme zjistili, že tenhle produkt by se tím měl prodávat líp, nebo automatický přidávání nějaké hodnoty. Na základě toho, kolik to stojí u konkurence, jestli to u tebe nikdo nekupuje, tak jsme vypli prostě marketing tady pro ten kanál a tak dále a tak dále. To je jako principiálně to, co děláme. Tečka.
Tak. Teď je ta chvíle, kdy můžete položit otázky. Nějakou otázku. Neexistuje blbá otázka. Super otázka. Můžeš. Až s titulem, ale bez titulu. Bez titulu. Tak. Ta message, kterou jsem začal a kterou chci pokračovat, je ta, a tím jsem to trochu potvrdil, že si myslím, že práce s datama je extrémně důležitá a aspoň základní schopnost práce s datama je velice důležitá pro informační specialisty. Myslím si, že to patří, teď se nechci nikoho dotknout, ale myslím si, že je to lepší než schopnost kategorizovat knihy, jo. Nikoho jsem se nedotkal? Co ty věci, co pak vystříháme z toho záznamu? He? Dobře. OK. A hlavně jako tam se spíš ten svět posouvá. No on už tam dávno je a posouvá se ještě dál, tak si myslím, že je lepší se posouvat tady tímhle s tím směrem, než směrem nějakým jiným. V téhle té fázi, tak jak jsem o tom mluvil, zajímalo by mě, ta práce, co děláme, nebo obecně datová analytika, zas, když si uděláme tady ten barometr, jo? Já podle toho barometru vždycky poznám, kdo už neposlouchá, protože vidí, že jsou ostatní hlasy, kteří říkají, že mám to ještě. Tak podle toho barometru, přijde vám to jako jednoduchá, nebo jako jednoduchá, nebo jako těžká věc? Tak kdo ještě poslouchá, tak mu to přijde těžký. Tak je to dobrý, my na tom webu jako tvrdíme, že to je těžký samozřejmě, aby ti lidi si to pak jako věděli, že si kupujou nějakou hodnotu, když si to kupujou. Nicméně v tom základním levelu se domnívám, že to je poměrně, jednoduchý a stravitelný. Jak jsem říkal, můžete začít klidně s tím Excelem. Já teda nechci začínat s Excelem, pak jsou ty další levely, kdy pracujete si s databázema, s cloudovými databázema a tak dále a tak dále. Já mám takový nástroj a tím se postupně dostávám do té druhé části. Jak jsem na začátku říkal, první část budu říkat e-shopy, k čemu využívají data, jak se s tím dá pracovat a tak dále. Tím se postupně dostávám do té druhé části, kde vám chci ukázat prakticky konkrétní nástroj. Je to nástroj, který jsme nenaprogramovali, naprogramovala ho firma. Možná jste o ní někdy slyšeli? Microsoft? Jo? Jo? Nikdy. Jako chápu, v 90. letech fičela víc, teď už jako si to spíš Facebook a Google, nicméně je to jako taková archaická firma, která ho naprogramovala, přinesla, jmenuje se Power BI. Tak, já teďka zase udám takovou jako malou statistiku, teď už tady na mě vyskakuje ta reklama, že jo, protože jste ví, že jsem dělal Power BI, tak už mě tady někdo chce vnutit nějaký školení. Tak. Kdo znáte nástroj Power BI? Super, 8. Tak, takže tady nejsem zbytečně. Je to jako super nástroj pro datovou analytiku, který se pro práci s datama, pro vyhodnocování dat, který dá se stáhnout pro vaše účely prostě for free a používat for free, to je jedna věc. Výstupy z něho vypadají strašně cool v diplomkách, to je druhá věc. Nejenom v diplomkách. Tak. Co tady pak mám? Tak. Jo, Power BI. Takže dostáváme se do té druhé části. Já vám chci ukázat konkrétní nástroj Power BI. Tak. Kolik mám času? Půl hoďky, jo? Vydržíte to, jo? Ještě půl hoďky. Jo? Komu se chce čurat, tak se všechno. Můžete. Tak, Power BI.
podle mě super nástroj, záměrně tady dělám promo nějakému nástroji, který naprogramoval Microsoft, abyste si ho mohli stáhnout, vyzkoušet a abyste se na základě toho, co tady teď budu ukazovat, abyste se dostali do toho stavu, kdy si řeknete, aha, vlastně ono je to jako, to není pro programátora, to je jako pro knihovníka, to je v pohodě. No? Tak, co se týče BI obecně, těch nástrojů je samozřejmě celá mrtě. A takový jako známý mezi náma, co jsou, tak je Tableau, GoodData. GoodData dokonce je i česká firma, možná jste o ní někdy slyšeli. Google Data Studio. Google to je asi taková ta firma, kterou taky znáte. A Power BI toho Microsoftu. Takhle vypadá Tableau, takhle vypadá Power BI, takhle vypadá GoodData a takhle vypadá Google Data Studio. Tak. Tada, najděte 4 rozdíly. Všechno to stejný. Pro takový jako pochopení, tak já ty nástroje dávám tady na takovouhle osu, která samozřejmě, na dvě osy, které samozřejmě jako jsem nastavil tak, aby mě vycházely. Tady je, kolik mě ten nástroj bude stát. A tady je jako, jak moc muziky v tom můžu zahrát, v tom nástroji, jo? Takže tady někde jsou GoodData, to je hodně zábavy za hodně peněz. Tady někde je Tableau, to je podobně zábavy za trochu méně peněz, samozřejmě pak záleží na využití a tak dále. Ale tady je Google Data Studio, což je jako for free nástroj, kde můžu dělat pouze nějaký easy věci. A Power BI samozřejmě drze dávám tady sem, takže for free, do začátku for free, pak se platí, ale dá se tam udělat strašně moc věcí. Takže Microsoft jako, jo. Ale pořád je důležitý uvědomit si jednu věc. Jo? Je to nástroj od firmy, která když má napočítat do 10, tak počítá tady tímhle tím způsobem. Jo? Takže některé ty věci, které se tam jako dělají, tak jsou trošku, bože proč, ale pořád můj argument na to je vždycky, je to zadarmo. Jo, jako fakt máte občas... Tak, back to business. Jsou prostě věci, které, jak jsem se bavil o té datové analýze, které prostě můžou být jako zadání od zákazníka. Nebuďme teďka jenom na e-shopu, můžeme prostě zadání od zákazníka být poměrně univerzální, tam vypsané ty nástroje, je to jednoduchý. Prostě mám jenom takovou excelovou tabulku a potřeboval do ní jako stáhnout a přidat nějaký data z Google Analytics. A pak bych to potřeboval, jo, spojit ještě s interní MySQL, ale je to fakt jednoduchý. Spojit s nějakou interní databázi, jo, ještě by to potřebovalo jako vyčistit ty data, tak to už jako, tak mě vypadlo Tableau a Google Data Studio. A jo, sorry, jako všichni občas udělá chybu, že? Ještě by tam chtěl doplnit nějaký data z Wikipedie, jo, a jako dopočítat tam v nějakým statistickým, jako v R-ku, nevím, jestli znáte R-ku, jaký statistický program, tak by tam chtěl jako dopočítat nějakou statistiku, ať je to zadarmo, že jo, protože jako vlastně nemáme moc peněz. Tak to jsou jako věci, které se dají nějakým způsobem udělat v tom Power BI. A pak vám ještě přijde pak jako tím mailem ten požadavek. Jo, jo, ještě jsem zapomněl říct, jako já mám jako takovou farmu, já tam mám čápy a oni mají rádi ryby, tak bych chtěl, abyste to mohli vizualizovat jako ryby plavající. Tak to je zadání od zákazníka, no, tradičně. Tak, co s tím? Z pohledu Power BI. Ono se tam jako všechno nějak dá naflákat tady tohle, jo? Tady mám nějaký teoretický žvance, který vám vás asi nebudu otravovat jenom k tomu, kolik nám zbývá času. Je to v cloudu, je to dobrý, je to celkem levný, když nemáte milion uživatelů, je tam spousta zábavy. Power BI se skládá z nějakých dvou nástrojů, které vypadají zhruba takhle. A pak to můžete všechno hodit do cloudu a sdílat s kolegama, každý ví, jak vypadá cloud, cloud vypadá takhle, že? Tak. Demo. Mám tady nějaký demo data, jo? Dejme tomu, teďka, všichni společně, jo? Dejme tomu, že si založíme, protože už je nás tady 100 na Facebooku, to znamená 30 tady, že si založíme politický hnutí. To je teďka in. To politické hnutí... Jste pro? To je dobrý biznis, že? Pro naše účely
Vy, kteří jste proti, tak samozřejmě můžete založit opozici. My, co si zakládáme tady to politický, tady s kolegou, on už prakticky pracuje u nás. Jo. Vyřešeno, jo. Tak my si založíme politický hnutí. A to politické hnutí vzhledem prostě k problémům, který jako nastávají různě, tak se bude jmenovat Ráno bude líp, jo? A to, čím se budeme zabývat, samozřejmě jako celá tady ta část přednášky je postavená na čistě fabulovaných informacích a datech, takže jakákoliv podobnost se skutečností je pouze náhodná, nezáměrná. Tak. To vlastně, o co nás bude žádat jako šéf hnutí, tak je nějaká datová analýza toho hnutí, jo? Tak a my, protože jsme jako, že jo, znalí, tak víme, že na datovou analýzu jako budeme používat Power BI. Power BI vypadá takto. Teď je ten nástroj Power BI docela smutný. Nejsou v něm žádný data, takový prázdný, jo? Tak první co, tak tady na to, asi byste ho našli po nějaké době. Na to tlačítko jako Get Data. A já to Power BI můžu spojit jako se spoustou datových zdrojů, tak jenom to jako pro ukázku, je tady Excel, je tady SQL databáze, JSON, XML. Teď abych věděl, jak moc jako deep down jsme v rámci jako toho levelu knihovního, jo? Kdo z vás zná XML? Zvedněte ruku. Učí se to, že? Já v tom předmětu s tím taky otremuju, totiž tak. Je tady spousta databází, připojení do Google Analytics a tak dále. Tak ono tady často bývají průnik mezi lidma, kteří na KISKu bývá průnik mezi lidma, kteří dělají ten design služeb a ten marketing a tak. Tak jenom taková zase statistická. Kdo z vás dělá třeba z Google Analytics? To znamená, spustil někdy Google Analytics. Dobře, dobře, ať to dám přesně. Jo. Takže znáte zhruba, co je Google Analytics. Okay. No, nicméně my se připojíme jako nic sexy, prostě připojíme se do Excelu. Jo. Tak. Celá přednášku do toho analytice, se připojil do Excelu. Paráda, se den zabitý. Tak, připojíme se tady k nějakému datasetu. Já bych vám ho možná ještě ukážu předtím, než o tom. Tak. Jo, OK. My máme samozřejmě to hnutí a v rámci toho hnutí máme nějaký marketingový kampaně. To znamená, že vždycky ta kampaň běží, je to offlineová kampaň, takže nějaký billboardy, no, prostě rozdávají nějakých koblih, prostě znáte to, prostě co fičí zrovna, tak vždycky v konkrétním městě a my pak budeme třeba analyzovat, kolik nás stála prostě která kampaň ve kterém městě. Super easy, otevřu tady ten dataset, tak. A teďka on se strašně rád chlubí, to Power BI, takže říká, Honzo, normálně tam byl ten soubor, co jsi mi ukázal. A já jsem to do něho šel a našel jsem tam prostě spoustu nějakých záložek, hedge, podívej, jo. A tak já mu řeknu tady, že mě zajímá tady ta záložka, která se jmenuje Computed Invoices, a on se zase chlubí a říká, Honzo, normálně fakt tam ta záložka byla. A normálně jsou na ní tady takovýhle data, jak se ti líbí, že se ti líbí, že se ti líbí, jo. To je otravný pomeranč. Tak já řeknu, že se mi líbí a že chci natáhnout do toho analytického nástroje. Teďka běží na pozadí. Stejným způsobem já se můžu připojit prostě do nějaké libovolné databáze, do nějakého whateveru. Jo? Teď už to nevypadá tak smutně, protože tady mám nějaký data. Tak. Teď se podíváme, kolik jsme celkově utratili za marketingové kampaně. Tak. Automaticky mi to vyplivlo tady nějaký graf. Takže já si to dám v korunách, teda, ať to nějak vypadá. Tak toto je typicky jako Microsoft feature. Tady jsou všechny měny celého světa, ale nedá se v nich vyhledávat, jo. Takže já už mám jako ten grif 6x kolečkem a jsou tam koruny uprostřed, jo. Tak. Mělo by to být v korunách. To 37 milionů. Ale co je dobrá investice do marketingové kampaně, že jo. Tak. Ale teda jako... Dobře, tak si to nějak jako říznem trošku. Jo, jsou taky ty analytický slova. Stačí mi jako dvě slova, jste v pohodě. Jedno slovo je telko, druhý je říznout, třetí je drillovat. Ale teď budeme řezat, jo? Tak si to říznem. Tak si to říznem třeba datumem.
Tak, rok 2016, rok 2017. Teď zadrilujeme, paráda, seřadíme si to ještě chronologicky. Tak. Tak, jo, OK. Tak, ne. Kecám. Tak. Tak, jo. A to mám seřazený. A teďka vidím, který měsíc se vlastně kolik utratilo za kterou... Který měsíc se prostě kolik utratilo, takže v augustu, já to nikdy neumím převést, tak to bylo 4 miliony. V aprilu už to, 2017 už to šlo jako trošku dolů, už to vypadalo, že vyhrajem, tak spomenem 2 miliony a tak dále. Tak jako, ego dobrý, ale tohle umí můj Excel taky, že? Trapas. Kohonzo, jste hodinu tady kvát. Nic. OK. Můžem si to říznout třeba typ marketingové akce? Tak. Tak. A já tady... Kdo přečtete tady ty blechy nahoře? Zvedněte ruku. To fakt jako přečtete, jo? To znamená, že třeba za billboardy jsme utratili milion tady, za stánky jsme utratili tolik, za návštěvu hospody, místních hospod v roce, v aprilu jsme utratili 306 tisíc korun, jo? Všechno to tam je. A já už můžu jako řešit, která ta kampaň třeba byla, jako to za to stála. Je vidět, že prostě tady v augustě návštěva hospod, kde se dělá politická agitačka, takže rozhodně jako fičela. Tak, ta věc, kterou já bych si tady mohl třeba dát, tak je podívat se na to třeba přes města, jo? To znamená, že já tady mám město. Tohle už nemůžete přečíst. Přečtěte to? Fakt, jo? Tak to je dobrý, tam sedí vzadu dvě a je vidět, která půjde kočaři. Protože jedna kýve, jo, a druhá kýve, no. Tak já to zazoomuju, jo, trošku. Tak. Tak, a teď to tady mám řízlý a teď se tam můžu hodit tu částku. Jo. Tak a teďka vidím, že v Praze samozřejmě za politickou kampaň utraceno 4 miliony, v Brně za 3 miliony, za celý období a tak dále. A já dokonce si sem můžu třeba to město takhle vytáhnout, dát si tady nějaký jako select box a můžu říct, že mě zajímá jenom Brno. Jo? A ta super věc je ta, že ty vizuály zároveň spolupracují a ovlivňují se. To znamená, že já když tady vyberu, že mě zajímá jenom Brno, celý se to prostě omezí jenom na Brno. Jo? A já když si sem přihodím ještě ty marketingové akce, tak vidím, že to bylo 3 miliony, kampaň v Brně, kobly zdarma. Tohle už neumí vás Excel. Ne tak hezky, jednoduše. Jo, vlastně tak si můžu tady vybrat stánky, vyfiltrovat. Nebo naopak, když si podívám prostě jenom ty hospody, jo? Kde se teda tady chodilo do těch hospod v tom augustě, jo? Tak v Litvínov 160 tisíc. Hezky. Hradec Králové 133 tisíc. Chotěbo, šená hodička. 50 tisíc, To si myslím, že je docela hezký tady ten výstup. Jo? A i ta možnost spolupráce a pak s tím frajeři. To. Stejně tak funguje CTRL, tady v tomhle nástroji. To znamená, že já když chci třeba změnit ten vizuál, že mě zajímá, jak to vypadá, co se týče těch útrat, tak prostě v lineárním grafu, tak to vypadá takhle. Můžu si tady zobrazit, že mi to zobrazí ty miliony hezky. Samozřejmě tady taková kouzelná záložka, která se jmenuje Analytics. To znamená, že až teďka jako děláme tu analytiku, takže si tady můžu zobrazit klidně nějakou trendlinu, jakože výdaje klesají. To je typicky něco, co většinou nechcete vidět na těch e-shopech, jako obraty klesají, jo, těch klientů, těch výdajů je to v pohodě. Tak. Co na to říkáte, na ten nástroj? Jak to zadarmo dobrý, ne? Jo.
Já tady můžu dělat i výrazně zajímavější věci. Nevím, jestli to teďka vyjde, ale já bych třeba se mohl připojit těm Google Analytics, jak jsem říkal. Na kliknutí. Tak pojď do toho. Pamatuju si heslo. Paráda. Like a boss, jo? Dobrý, tak já tady mám nějaký dataset, který je jako ukázkový, takže si ho stáhnu. K čemu je Google Analytics? Dejme tomu, že máme webovou stránku našeho hnutí, kde se píše, naše hnutí je nejvíc nejlepší a jsem v něm já, on a tam ten tam není. Jo? A Google Analytics tam měří, kolik lidí tam chodí a jestli si čtou naše stránky a tak dále. A co nás bude znamenat, tak nás bude znamenat počet lidí, který tam přišlo, co zjistím tady users, a ono mi to už automaticky zase chlubí, připojuje se na API Google Analytics a říká, hele, celkově nám přišlo prostě 500 tisíc lidí na web, to je hezký. A já tady ještě by mě zajímalo třeba, odkud ti lidi přišli, takže mě zajímá tady nějaký city, country třeba. No. Takže load. A v tuhle chvíli se to připojuje prostě do Google Analytics. A když mám tu krásnou webovou stránku, tak teďka zjistíme, ze kterého města teda k nám chodí. Jestli se 50 tisíc na pivo v Chotě Boří vyplatilo nebo nevyplatilo. No? Tak, máme tady dataset. Tak, city. Jo, on už automaticky frajeří samozřejmě, mi to ukazuje jako tady stěna na mapě světa, takže kdybych si tady dal users, tak on samozřejmě to přepočítá, že jo, a nejvíc lidí k nám přišlo tady z České republiky, dokonce tady konkrétně z Prahy pravděpodobně. Tak, ale teď se v tom nevyznám, tak si z toho uděláme, jo, tabulku. Tak. Tak. Sledím si to podle uživatelů. Tak, a už to vidím. Ak. Tak nejvíc lidí k nám přišlo z Prahy, potom z Brna, potom z Ostravy, potom z Plzně. Big data analýza. Paráda. Nejvíc lidí k nám přišlo z toho města, který má nejvíc lidí. Vidím vaše překvapené tváře. Potom k nám přišlo nejvíc z toho města, kde je trošku méně lidí. Tak, kdyby to dávalo trošku smysl, co jsme k tomu potřebovali? Mně by přišlo zajímavý, a teď tomu budu nějak říkat, jo? Budem to říkat třeba brrr. To, jak nás mají v tom městě rádi. To má konverzní poměr. Je, ona je vyhlášena nějaká ta vesnička, kde měl Zeman, nevím, jak se jmenuje, to možná to budete vědět, tam měl Zeman 100% voličů, tam ho volili všichni. Jak se to jmenuje? Jo, tak tam bylo 60 lidí a všem bylo na 60 let, jo. A jo, ještě s ním byl rozhovor, oni neměli rádi muslimy stejně jako Pražáky, jo. Taky zajímavý. Ale dejme tomu, že nás bude zajímat tady tenhle ten konverzní poměr. To znamená, z počtu obyvatel, který je v tom městě, kolik z nich jako přišlo na web. Samozřejmě teďka nebudeme počítat to, že se Google Analytics počítá vlastně user devices a tak dále, prostě to teďka zapomeneme, ten konverzní poměr bude zachovaný. Takže, co teď tomu potřebujeme? To je ta chvíle, kdy buď křičete Honzo, lžeš, nebo odpovídáte na otázku. Co teď k tomu potřebujeme? Kolik lidí tam žije? Bydlí, ano. Kde to zjistíme? To už odchází lidi, já musím rychle. Kde to zjistíme? Super, ano, postupoval bych stejně. A ty budeš dobrý. Počet obyvatel ve městech ČR, to zní jako něco, co by mohlo něco najít. Seznam měst, Wikipedie, důvěryhodný zdroj. Praha, 1 200 000, já jsem samozřejmě jenom milo, ty, my se množejí. Jo? Takže 1 200 000 lidí. Tak, co teď? Teď bych tu tabulku nějak potřeboval dostat do toho Power BI. Jak to udělám? Prostě vezmu tu URL. Řeknu mu, hele vole, chci data z webu,
Připojím se. Pořád neprogramuju, pořád klikám, jo? Frajeří, ale normálně, já jsem šel na to URL a tam jsem se teda přihlásil a mají to teda pomalý jak sviň. Takže se na ní pořád jako přihlášu. Jestli jsem zase nevypad, jo, tady. Ne, nevypad. Cože? Ještě se bude hodně stříhat, jo, dobrý, okej. Okay. No, a já mu řeknu, hele, no, je to rozbitý. Jo, už to funguje. Tak, okej. Okay. A on mi říká, hele, já jsem tady našel takovou krásnou webovou stránku. Si myslí, že tam... Jo. A říká, hele, já jsem na ní našel takovou hezkou tabulku. A mu řekl, no, tak tu tabulku mě stáhni. A teďka se připojí na tu Wikipedii, stahuje tu tabulku. Tady je takový kouzelný tlačítko Refresh. Takže já, když na to tlačítko Refresh kliknu, tak on se vždycky připojí k těm datovým zdrojům, stáhne aktuální data, takže až se ti pražáci se trošku pomnoží za 2 měsíce, tak tady tím tlačítkem Refresh vlastně to stáhne aktuální data. A super, já teď jenom potřebuji nějakým způsobem, teda ta tabulku tady mám, vypadá docela důvěryhodně, vlastně obsahuje nějaký města, obyvatel a tak dále. A já tady mám, jo, on už, jo, tak to nechci. Tak, delete. A já mu jenom řeknu, tady tyhle ty dvě tabulky, prosím tě, spoj, jakože město a city. Že tam, kde je takovýhle město, tak ať to city sedí. Jedna ku jedné. Tak, jo. Třeba, whatever. Tak. A v tuhle chvíli, já si tam můžu natáhnout prostě obyvatel, tak seřadím si to podle počtu obyvatel, tak můžu si tam vypočítat konverzní poměr. Ten konverzní poměr bude vypadat velice jednoduše. Tohle přečteš. Fakt. Takže prostě stejně jako v Excelu, to znamená, že suma počet lidí lomeno suma userů lomeno suma obyvatel, že jo, tak jo, tak já mu samozřejmě řeknu, že je to v procentech, tak si to seřadím, tak to je nějaký infinity, to nás asi nebude zajímat, to znamená je nekonečně mnoho, že jo, že konverzní poměr i less than whatever. Tak. Okay, tak. A nejlepší konverzní poměr, nejvíc nás mají rádi ve Slavkově u Brna. Já jsem přeskočil pár kroků, co se týče čištění dat, protože ty názvy těch měst nesedí jedna ku jedné a teďka budeme ignorovat a budeme se tvářit, že účetní nedělá chybu. Jo? Jako, já si myslím, že na nástroj zadarmo jsou dobrý, ne? Jo. Dobrý. Jenom abych zjistil, jaká je pravděpodobnost, že jsem tady byl úplně zbytečně, jo? Vrátíme se zpátky k našemu hodnotícímu systému, jo? Pravděpodobnost, že si zítra nainstaluju Power BI je, dneska nainstaluju Power BI je 0, a pravděpodobnost, že si dneska nainstaluju Power BI je 100%. Můžete mi to ukázat? Někdy nainstaluju Power BI. Nejbližším, dobře, 2 letech, ať z toho mám pak dobrý pocit, jo? To znamená, že je to takových 50%. OK. Dobrý, no. Tak. Ještě 20 minut, jo? Jo. 15, no. Co tady bylo 15 minut dělat? Dobře. Můžeme se spojit prostě třeba s CSVčkem, whatever. A tady nějaký datasety, který už jsem strašně dlouho neviděl. To vypadá divně, to asi nechcem. Jo, počkat, to vypadalo dobře. Tak třeba to nevíde, jo? Budeme se tvářit, že je v pohodě, když to nevíde.
Ne vždycky to vyjde, jo? Tak, já se přivedu do CSVčka. Kdo znáte CSVčko? Výrazně méně lidí než XML-ko, to je zajímavý. A mezi tím je to jako jednodušší. Tak. Tak, já tady mám nějaký dataset, tak jsem říkal, my skenujeme, co se kde píše na Facebooku, říká a tak dále, máme tam prostě jména lidí. Jsou to ty public data, není to to, jako když píšete prostě svýmu, nevím, příteli prostě na Messengeru, doufám, že nás neviděli, jo? Tak to nevidíme, jo? Ale vidíme prostě ty public data, jo? A já tady mám počet jako jména uživatelů, který vlastně píšou. Já jsem si tady přes ten náš nástroj. Ano, a teď už se dostávám. Trošku se přiblížím k té poslední části, ale ještě úplně ne. Tak my máme nástroj, který se jmenuje Social Watch, který jsem tady ukazoval, kde děláme vlastně ten monitoring a já jsem si vybral, dejme tomu, že když by ten náš jako předseda se jmenoval, nevím, třeba Aknab nebo tak, tak jsem si vyhledal zmínky o našem předsedovi a vyhledal jsem si konkrétní lidi, nebo jména těch lidí, což můžou být samozřejmě Niky, který o něm mluví, který jsou tady ve sloupečku autor, tady jsou ty jednotliví autoři. Překvapivě nejvíc se tam vyskytuje i tady tenhle ten člověk, který mluví o nějakým člověkovi. Jak jsem říkal, jakákoliv prostě spojitost s realitou je čistě nezáměrná nebo náhodná. Tak. A já si tady můžu dát třeba like count, to znamená kolik lajků dohromady vlastně to mělo ten autor, jo? Což jako samozřejmě můžu odfiltrovat teďka jako některý jako jasný stránky, třeba bojkot Babišový výrobka Babiše, a můžu si tam nechat jenom ty konkrétní lidi, jo? A pak, co udělám, jo? Tady tohle jsou ti důležití lidi a já, pakliže chci mít nějaký jako influence, dejme tomu, tak to jsou ti lidi, který já pak vlastně pozvu vlastně do té kavárny, jo? A budu jim říkat, že to, co dělám, takže je vlastně dobrý a tak dále, že je to v pohodě, jo? Takže takhle to může fungovat. Samozřejmě tam jako součástí zadání byla prostě spousta dalších věcí, což už teďka asi nestíháme. A tak jo, OK. Tak jako co se týče těch vizualizačních, tam jsou nějaký vlastní vizuály, které prostě lidi vytvořili a tak dále. Co se týče těch vizualizačních vlastností toho nástroje, je to super. Takže já si to můžu pak ve výsledku třeba zvizualizovat jako akvárko, kde plavou ryby. A samozřejmě čím větší ryba, tím víc zmínek o nás ta osoba udělala. V tu chvíli, kdyby tam byly i záporné čísla, tak ty ryby pak plavou prostě břichem z hůru a tak, jo. Takže to jako není úplně praktický, ale může se to hodit, jo. Tím jsem chtěl ukázat vlastně výpovědní schopnosti a dovednosti toho nástroje. Super. Cože? Já jsem to čekal spíš od slečny ze spokojeného psa a spokojené kočky, tuhle otázku. Neskoumal jsem to, možná by se dali sehnat. Jako, nechci dělat úplně blbej jako impression, jo? Ale není to úplně primární, jako, že by o tom ten nástroj byl úplně jako primárně. Je to spíš jako takové jako nice to have, ale nevím, spíš bych řekl, že ne, ale nechci tě zklamat. Mám pocit, že to je pro tebe trošku důležitý, tak tě nechci zklamat. Jo? OK, dobrý. Takže, abych to uzavřel, chtěl jsem vám ukázat, že ty vizualizační nástroje na datovou analýzu, když nebudu zabíhat prostě do nějakých detailů a do nějakých výpočtů a tak dále, takže ty basic věci, ano, překvapivě, samozřejmě všichni víme, jak se jmenuje ta největší ryba, že? Tak já ještě nejdu. Jo, no, je to ona, jo? Tak. Že jsou jako poměrně jednoduchý a
umět s něma pracovat je jako základní a důležitá schopnost pro jakýhokoliv, podle mě, informačního pracovníka rozhodně a do budoucna prostě pro kohokoliv, kdo se chce živit něčím jiným než práci rukama, ale práci s počítačem. A myslím si, že pro mě až překvapivě to třeba naše školství možná i trochu reflektuje. Tak, co bude taky stříhat, že to fajn. Dobrý. Tak, v té poslední části, kdy chci mluvit o tom nějaký jako vlastně analýze dat, já jsem tady mluvil hodně o těch biznisových věcech. A že vlastně primární otázka, pak když budete někdy pracovat s datama, je to jedno, jestli to bude pro knihovnu nebo pro ten e-shop, bude, jak vydělám víc peněz, řekni mi, jak ušetřím, který knížky nemám mít, protože nikdo nezajímají, nevím. Tak jsou tady vlastně i nějaká sociální rovina, jak se dá pracovat s datama. Dneska jsem zahlídl na Facebooku, letěl článek, nevím, jestli jste ho chytli. Já pomocí toho věřím, jak moc studujete, když řeknete, že jste ho chytli. To dítě utopit, z respektu. Kdo jste to chytli? Nebo já to asi nestíhám, protože ten trend, jsem starší, mám dítě. Kdo jste to chytli? To je reflexový článek. Tak jako doporučuju. Oni tam mluví o tom, jak vlastně na sociálních sítích, jak mě to trochu naběhlo a je to jako smutný. Je to jako výrazně smutnější, než to, že Power BI umí jenom ryby a neumí jiný zvířátka. Je to o tom, jak na základě prostě nějaké fotky, hele, tady se nám prostě narodil tady tenhle ten nový občánek, tak tam lidi začali psát jako utopit, strašný, příšerný, tady nějaký imigrant se rodí, cizinec, nesnášíme, šlápl bych mu na krk, aby se nerozmnožoval dál a tak dále. Jo. Je to tady popsaný a je to fakt jako brutální. Ta strašně zajímavá věc, která vyplývá z toho článku, když ho přečtete, je ta, jako tady jsou i ty komentáře, že jo? Jo. Tak, je to jak ze zoo, nevím. Opičky se nás v Čechách rodí. OK, jo. Jako ta zajímavá věc, jako outcome z toho článku, nevím, jestli jste zachytli tu věc, o které se teďka jako často mluví, jako fake news. Jo, fake news. Buzzword 2018, jo? OK, chytáme se. Tak kromě těch fake news, jako samozřejmě vznikají i falešní profily a falešní komentáře. A jsou tam fejkoví lidi, kteří jako vůbec nejsou Češi, reálně, a přidávají tam jako ten hate speech, dolívají do toho kýblu. A tady v tom článku je to jako strašně, ven to z něho vystupuje. Kdy oni vlastně dělali analýzu těch příspěvků, kdy tam bylo stovky a spousta z nich prostě byly z fejkových profilů, spousta z nich bylo z profilů, který vlastně vůbec nebyly česky, jako evidentně se o ty profily někdo staral, protože tam byly prostě nějaký fotky, nějakých mazlíčků a nějakých zvířátek, který jsou ale takový jako generic, jo? Že se tam dají prostě si potřeba automaticky, prostě manuálně přes nějakého robota nebo něco takového. A to byly lidi, kteří tam, nebo lidi, to byly ty profily, to byly ty komentáře, který strašně moc vytvářejí taky to fuj, chce se mi zvracet, utopit a tady tohle. A pak jsou tam rozhovory s reálnýma lidma, kterým se podařilo těm reportérům dohledat. A teď tam byl prostě člověk, který říkal jako, jo, já mám vlastně děti rád, já jsem se tam nechal strhnout, jsem přišel ožralý z hospody, jenom jsem tam přilil, že jo, jsem to tak nemyslel, jo. A je na tom prostě strašně zajímavě vidět, teď nechci znít jako paranoidní člověk, ale jako realista, že jako spousta toho hejtu je záměrně vyvolávaná. Honzíku, teď ne, teď jsem v důležitým statementu. Tak. Takže, 6 vteřin zpátky. Spousta toho hejtu je záměrně vytvářena a vyvolávaná od někud. A je to dost jako příšerný, protože to jako skutečně funguje a na té vlně, ať už fake news, tak no, hate speech a těchto těch věcech, se prostě vezou další lidi, kteří vlastně na to skáčou a berou to a chytají se jenom proto, že to tak vlastně nemysleli. Ale když vidí, to je ten prostě confirmation, jedna confirmation bias a jednak je to takový ten model toho, že se chovám tak, jak se chovám. Když tam napsalo prostě 100 lidí přede mnou, že utopit, tak samozřejmě tam píšu taky, že utopit, protože prostě, že všichni to dělají, tak to udělám taky. Jo. A to je jako dost příšerný.
A je to právě třeba věc, kterou jsem chtěl říct, jakože v rámci soušlovače, proto jsem tam na závěr měl Putina se štěňátkem, v rámci soušlovače taky monitorujem, kde, co vlastně vzniká, píše se, spolupracujeme prostě s nějakýma neziskovkama, kdo má tady tohle a chce to vidět a chce nám s tím nějakým způsobem pomoct, tak se mě určitě ozvěte, myslím si, že to je strašně důležitý a tak dále. My jsme tady prakticky domluvení, že jo. Já pardon, to jsem nedal. Putin za poslední měsíc. Tak jo. Co hekři, to byl Putin, OK. Jo, ano, sjednotí Ukrajinu. What the f- OK, jo. OK, jo, teď vlastně, jako, jo, jsou tady vlastně jednotlivé diskuze, fora. Jo, a tady tohle je prostě potřeba analyzovat, zjišťovat, upozorňovat, zvyšovat awareness. Nevím, knihovny jako informační centra můžou nějakým způsobem jako rozšiřovat povědomí mezi důchodce na vesnicích. Nechci to bagatelizovat, myslím to vážně. A tím chci říct, že v rámci toho, co děláme a co se dá dělat s datama, tak to jako může to být jako biznisová záležitost, ale může to být i opravdu věci, které jsou za mě jako velice důležité a myslím si, že by se měly řešit. Takže vám děkuji, že to se s mnou vydrželi až do konce. Máte nějakou otázku? Hodně ne, ale jako nějaký konkurenti jsou. Většinou to nikdo nedělá tak komplexně a myslím si, že jako bez skrupulí můžu říct, že jako ty velký klienti jsou většinou našima klientama, že se nám to podařilo tak jako obsáhnout, protože to děláme jako fakt dobře. Ale ne, určitě bych neřekl, že jsme jediní na světě, kdo tady tohle to dělá. Tak se mějte hezky, rád jsem vás viděl. Uvidíme se v podzimním semestru v předmětu nástroje metody datové analytiky. Všichni vypadáte přesvědčeně. Dej na dalším pokračování jarního semestru bloku expertů a začnu otázkou, možná trochu netypickou. Má tady někdo, prosím vás, velikost nohy 12? Kolik vás je? Můžu jenom vidět. 48? 47,5. Dobře, tak prosím vás, případně potom, kdybyste servali o boty, které má Honza Majer, jehož tu srdečně vítám stále na prodej, tak běžte za ním, jo, jsou to tyhle boty tahle velikosti. Ne, ale teď už vážně. Mám velkou čest, že tady můžu dnes přivítat člověka, který zastupuje zase další z témat, o kterých je vlastně knihovnický obor, nebo informačně knihovnický obor, a kvůli kterému jste tady určitě dnes i vy. Můžu velmi ráda mezi námi přivítat Honzu Majera, člověka, kterého si myslím, že mnozí z vás znají a někteří třeba ho měli i na nějaký předmět. Kdo ho neznáte, tak doufám, že si dnes jeho přednášku užijete, protože to bude přednáška o datové analytice, o jeho firmě, o tom, co dělá v pracovním čase, nevím, jestli nám prozradí to, co dělá ve volném čase. Uvidíme, kam všude se jeho slovní cesty dostanou. Takže užijte si dnešní přednášku, doufám, že budou zase nějaké dotazy, že stihneme diskusi a mějte se fajn. A ještě upozorňuji na jednu věc, která se týká toho našeho elektronického přihlašování. Pokud můžete, zkontrolujte si v rámci možností na svých mobilních telefonech, jestli máte zaregistrovanou docházku dnes. Kdybyste tak neměli, tak po skončení bloku prosím vás běžte za Majkou, která dneska spravuje elektronickou docházku, a dejte jí tam zase tu kartu znovu čipovou, ona vám to načte znovu, ať to máme všechno v pořádku. Jo? Pozdější přihlašování už nebude možné, takže zkusme to stihnout v rámci toho času, který máme přednášce a po ní. Tak jo, takže předávám slovo Honzovi a přeji vám pěkné odpoledne. Děkuju. Ahoj, já vás tady vítám a jsem rád, že jste si museli najít povinně čas přijít a že tady můžeme spolu strávit příjemnou
pro mě příjemnou, pro vás třeba taky hodinu a něco. Já jsem Honza Majer a děkuji Pavlíně za představení. Kdybyste to nepochopili s těma botama, já jsem si koupil boty trekový, protože v volném čase rád chodím po horách a dvanáctky a jsou mě malý. Takže kdybyste někdo potřeboval dvanáctky trekový boty, tak to začínám. Tohle. Klidně se stavte. Ale to asi není ten hlavní důvod, proč tady dneska jsem. Dneska jsem tady jako jeden z expertů. Kdyby vás to zajímalo, jestli jsem tady protekčně, tak jsem tady samozřejmě protekčně, abyste to věděli. A zasloužil jsem si to asi především tím, že tady mimo jiné i vyučuju v rámci větve, teda jestli větve ještě pořád přežívají, tak v rámci datové větve. A jenom se zeptám, kdo z vás se větví? No dobře, tak kdo z vás je... Jsou ještě větve? No, tak dobrý, tak kdo z vás je v nějaké větvi? Nějaké, buď v datové, nebo v edu, nebo v jakékoliv větvi. Dobře, tak já se dotám jinak. Kdo z vás teda je na bakaláři a ještě nemá ten bakalářský titul? Že se ještě ani nemůže větvit. No prakticky všichni, OK. To spoustuje si vysvětlit. A kdo z vás teda už je jako nad bakalářem, takže už jako absolvoval takovou tu prudu, jak tam musíte sedět a říkat, odpovídat na ty otázky, říká se tomu pořád státnice. Jo, tak a už to máte za sebou, tak kdo z vás je na magistru? Tak a vy už se můžete větvit. Tak, a větvíte se? Nevětví se. Dobře. Já tady dneska stojím za tu větev, do které se zatím ještě nevětvíte, ale budete se do ní moc větvit, za větev datové analytiky. A osobně se domnívám, že datová analytika, nebo aspoň ten vhled základní do datové analytiky, jednak si myslím extrémně nutný pro jakýhokoliv informačního specialistu. A jednak si myslím, že do budoucna i nutný vlastně v podstatě pro kohokoliv, kdo chce pracovat nějak jinak než lopatou. Tak, možná se mnou právě teď nesouhlasíte. To je dobrý, když se mnou budete nesouhlasit, tak na mě křičte. Klidně na mě křičte. Honzo, teď lžeš, to není pravda. Jo? Dobrý. Tak si to zkusíme, jo? Jestli to bude fungovat. Dnes je pondělí. Žu, že? Dobrý, tak klidně se mě v průběhu na cokoliv ptejte, je vás tady hodně, tak jak vám vždycky říkají, kdyby to dělal každý, jak by to dopadlo, tak si vyzkoušíme, kdyby to dělal každý a ptal byste se každý, jak by to dopadlo. Pavlína na začátku říkala, že mě možná někteří z vás znají, tak jenom se zeptám, kdo z vás mě zná. OK, tak ne za stolik. Ale i tak vám děkuju za všechny ty, jako, jak se tomu říká, že se tomu asi neříká lajkísky, že? Tady za těch 105 lidí, kteří mají zájem, že se zúčastní. Moje otázka je vlastně, já bych se chtěl jako pochopit, vzhledem k tomu, že jste všichni na bakaláři, jaký je váš vztah datům a jestli víte, co to je. Já vlastně v rámci předmětu, který vyučuju, tady tak se vždycky ptám na první hodině studentům, co jsou to data, a vždycky mě neuvěřitelně překvapí. Většinou ne pozitivně. Tak já se vás zeptám, víte, co jsou to data? A to bude ta chvíle, kdy budete křičet, jo? Honzo, já si myslím, že data jsou, když dvě koťátka jedou v autě a jedno řídí. Třeba, jo? Je důležitý, není špatná odpověď. Jo? Třeba. Kdokoliv. Super, ano. Data jsou i nějaké údaje, správně. Super, potenciální informace. No, jde to, dobrý. Nějaký další nápady?
Taky dobrý. Ano, nosičem potenciální informace, nosičem pro informace, super. Něco vás tady naučili, to je dobrý. Napadá vás ještě něco? Na tyhle ty věci je dobrý jít na Wikipedii, když prostě pak samozřejmě v těch diplomkách se necituje Wikipedie, ale cituje se první knížka, která je na té Wikipedii dole, že? A tak data jsou v podstatě na té nejnižší úrovni. Jejejejejejej. Už asi nebudu online. Budu potřebovat Pavlínino heslo znova. Data jsou v podstatě ty nejzákladnější, dá se říct, znaky, a v interpretaci počítačové jsou to ve výsledku jako všechno čísla. A tím se dostáváme do nějaké jako zásadní teorie, co všechno je číslo, a pak ve výsledku, když se podíváte na, nevím, příběh hraček, na film, který je vlastně v digitální podobě, tak je to ve výsledku jedno obrovské číslo, ale to už jsou detaily. No, data. A proč se o nich vlastně bavíme, teda nějaký úvod, že? Tak něco řeknu na začátku o těch datech, aby jsme věděli. Já bych to celý chtěl rozložit jako do třech částí, jak to bylo na začátku, to znamená první části, bereme to jako nějaký obecný úvod, kde si zájemně budem povídat o tom, co jsou to data a proč dělám to, co dělám a proč si myslím, že je důležitý, aby jste měli taky ten přehled a vhled. V druhé části vám ukážu nějaký praktický ukázky, zkusím tady vystavit nějaký dashboard, abyste viděli, že to jako není zas tak složitý a že nemusíte mít vystudovanou informatiku na to, abyste základní věci prostě dali levou zadní. A ve třetí části, to je ta putinovská část, a tam se budeme bavit o možnosti využití dat třeba pro nějaký social good a pro nějaký tady takovýhle věci. Jaký jsou možnosti. Tak. Jako už myslím si, že o datech už bylo řečeno se strašně moc bullshitu. A ten bullshit je jako, kdo znáte pojem třeba big data? Tak dobrý, teď co to neznáte, tak už to znáte taky teďka, jo? A je to jako big data, a kdo má větší data, tak ten je lepší a big data nás všechny zachrání a nebo zahubí a tak dále. A Facebook má spoustu dat a Google má spoustu dat a finanční úřad má spoustu dat a teďka co se s něma teda všechno dá dělat a proč je vlastně dobře, že ty data mají nebo že ty data nemají. Víte, říká se, že v dnešní době vzniká strašně moc dat. Víte, proč vzniká tolik dat ve srovnání se všema předchozíma dobama? Třeba před 10 lety, před 50 lety? Ta je jednoduchá, jo? Fakt v tom nic nehledejte. Super, ano, díky technologiím. Co dál? To znamená, že máme technologie na zaznamenávání těch dat, že jo? Předtím ty data jako se tady jenom válely. Protože internet, to je super odpověď. Vlastně to mi přijde, že dobrá odpověď na spoustu různých obecných otázek. Proč vyhrál Trump volby? Proč je internet? Dobrý. No. Jo, souhlas, OK. A na tom internetu je jedna jako speciální důležitá věc totiž, která tady tohle to umožňuje. Ano, sociální sítě, ale nejsou to jenom sociální sítě. Je to v podstatě ta schopnost těch firem a těch webů dát do rukou těch uživatelů, kterých je jako mrtě, a kteří různě běhají po tom webu, tak dát do jejich rukou schopnost vytvářet obsah. To znamená, že tím pádem se dostáváme do těch věcí, jakože na YouTube každou minutu je nahraných zhruba, nevím, měsíc videa, takže se to prostě nedá nikdy stihnout, zhlédnout, nebo co se týče ukládání statusů a těchhle těch věcí. Ale není to jenom to, co jako je user generated, co je na první pohled vidět. To znamená, že někdo vytvoří událost na Facebooku, že nějaký Honza Majer bude mít nějakou přednášku s nějakým jako debilním názvem, ale je to i o tom, že je to vlastně cokoliv, co děláte na tom webu, tak vás na většině webech trackuje a sleduje, že jste se prostě pohnuli myší tam doleva. To musíte dneska nějaký ukecaný. Spotify nějak nevinký, super. Na základě mých dat, tak určitě zjistili, co bych měl vidět. No, to znamená, že
Je to i tady o tomhle, je to o trackování vlastně našeho pohybu, co pak ve výsledku našeho chování, co se nám líbí, co se nám nelíbí. Na základě toho se prostě zobrazují nějaký podmíněné reklamy a tak dále. Já se nechci teďka dostávat do té filozofické otázky, na to je tady spousta jiných lidí, jestli je to jako dobře nebo špatně, jestli to vede k té záhubě toho lidstva, nebo jestli to vede k té spáse a podobně. Já se chci dozvěnovat těm praktickým dopadům a tomu, co děláme tady. Tady, ne, tam, u nás ve firmě. Já jsem vlastně původně s datem vůbec nezačínal. Já jsem totiž se narodil a od začátku jsem byl ten správný nerd, který asi od 10 let programoval v nějakým jazyce, kde se skládaly kostičky a podle toho chodil čaroděj a čaroval dům a byla to velká legrace. A pak jsem studoval VUTčko, informatiku a pak jsem šel do firmy, kde jsme stavěli nějaký komponenty do družic a já jsem strašně nadšeně programoval komponenty do družic a pak jsem zjistil, že mě to vlastně vůbec nebaví a tak jsem vlastně vyhořel, což bylo taky super. A pak jsem se tak jako haluzí dostal k těm datům a začal jsem na nich pracovat. A vlastně mi přijde, že to je taky abstraktní pracovat s datama a pracovat na datech. Třeba jsem s jedním klukem vlastně z Kisku jsem se před 2-3 rokama potkal a on říkal, já jsem zjistil, že by mě teďka asi bavily ty data, že bych na tom chtěl dělat. Já jsem se ptal, a co teda jako bys chtěl dělat s těma datama? No, něco s těma datama, já nevím, mě by to asi bavilo. Co? Přesně. No ty data, jak je to teďka takový jako cool, tak jako mě by to asi bavilo s těma datama. Jo. Tak, aby jsme se tady po této přednášce nebavili jenom o tom, že je cool něco dělat s datama. Že dat je obrovské množství a mě tak nezáleží na tom, kolik jich máte nebo jak jsou velký, ale jak jste schopni je využít. A spousta jako základního využití, ani když jste používali nějaký strojový učení nebo nějaký šílený algoritmy, tak spousta základního využití a základního vhledu do těch dat vám dá spoustu odpovědí a přehledu. Jako data se většinou v tuhle chvíli používají v komerčním prostředí na zlepšování práce ve firmách a ve výsledku, co si budeme, jako na vydělávání víc peněz. A to je jako primární využití dat od začátku do konce v komerčním světě. A jako ten Facebook samozřejmě na jednu stranu všechno optimalizuje, abyste jako měli co největší engagement s těma statusama, tak vyhodnocuje, aby se vám zobrazovaly ty, na kterých pravděpodobně budete reagovat a podobně, ale jako cílem toho Facebooku je samozřejmě, abyste jako klikli na nějakou reklamu, která se tam sype přes něco a pak si následně na tom webu toho facebookovského a vlastně prezentátora reklamy nebo partnera, abyste si tam koupili vlastně nějaký ten jeho produkt, ať už je to film, ať už je to kolo, ať už je to super láhev na pití bez jakýchkoliv plastů a kdo ví čeho. A that's kind of sad, but true. Jak jsem říkal, těch možných prací s datama je strašně moc a to, co děláme konkrétně my u nás, tak my ještě pracujeme tak specificky. Já bych to rozdělil, dejme tomu, že, abyste si to konkrétně představili, vememe si nějakýho velkýho e-shop. Kdo z vás někdy nakupoval na nějakým e-shopu? Jako tak málo, nebo ostatní už jsou jako mimo? Jsem čekal, jako, že všichni někdy něco, jako tady z téhle skupiny, všichni někdy něco nakupují. Tak řekněte nějaký e-shop. Alza? Mol? Jaký další? Zohit? Ano, to je dobrý. Tady cítím takový bias trošku. Já vím, že jo. Veselé zvíře třeba je taky e-shop. No, jo, nejvíc se mi líbila kategorie
Na heuréce je kategorie, která se jmenuje dětské zbraně, to je moc hezký. Jsou taky ty praky, jo, a taky věci. No, každopádně dejme tomu, že máme toho našeho klienta, nebo jsme datový analytik na MOLu a přijdeme jako poprvé do té práce. A teď ty vole, co teda budeme dělat? Protože jako zadání od, nevím, kdo je teďka majitel MOLu, zadání od majitele MOLu, to bude asi Jakub, tak od Jakuba bude. Hele, chceme vydělat víc peněz a teď jsme ti tady prostě najali, abys nám pomohl vydělat víc peněz. Ono jako moc jinak to zadání většinou nevypadá v reálu. A samozřejmě, když budeme pracovat s datama pro nějaký jako neziskovky nebo prostě pro město, smart city a tady tyhle ty věci, tak pak je to samozřejmě nějaká už efektivita a ve výsledku třeba zase jako ušetření peněz a tak dále. Ale jako většina těch zadání pro práci s datama je, chceme zjistit, jak dopadne tady tahle změna, pomůže nám to v něčem, budeme efektivnější, vyděláme víc peněz, ušetříme víc peněz. Takže zadání od toho Jakuba bude, hele, chceme vydělat víc peněz a ty tady máš prostě měsíc na to, abys vymyslel, jak vyděláme víc peněz. Taková jako hezká ukázka datového analytika. Tak, co ty budeme dělat? Kdo z vás sledujete South Park? Míní lidí, než co nakupuje v onlineu, OK. A určitě znáte ty, že jo, jak se to jmenovalo, spoděárový skřídky. Level 1, nazbíráme všechny spoděáry. Úroveň 2, úroveň 3, profit. Takže teď budeme analyzovat data. Tady je profit. Už máme nazbíraný ty spoděáry, už máme všechny ty data. Teď budeme analyzovat, teď bude profit. Jo. Tak. Jak můžeme udělat profit na základě dat? Máme všechny data MOLu, to znamená všechno, co si kdo kdy koupil na MOLu, všechny produkty, které kdy prodával, za jaký ceny, e-mailové adresy všech lidí, kteří si kdy co koupili na MOLu, stránky, které navštívili, všechno, co si dokážeme představit v rámci e-shopu. Jak budeme vydělávat? Jak uděláme Jakubovi radost, aby nás nevyhodil? To je dobrý. OK, dobře, můžu to předat třetí straně, to je taky dobrý nápad. Cílená reklama, jako v obě jsou jako relevantní, jako outsourcing vždycky funguje, samozřejmě. Jo, cílená reklama, nějaký další nápad? Podprahová reklama, já si myslím, že asi taky v pohodě, jenom jo, předtím by byly nějaký ty data. Já bych zůstal zatím u té cílené. Cílená reklama, v podstatě. Taková jako první, až bych řekl, jako zase v tom nehledejte nějaký zásadní věci, jo. Tak jako triviální věc při tom pohledu do těch dat. To znamená, že já si můžu vyžádat od nějakého databázového administrátora v excelovské tabulce. Ano, řekl jsem slovo Excel. Excelovské tabulce, slyšeli jste správně, nedělám z toho vědu. Seznam prostě všech produktů, který nakoupili prostě ti naši klienti za poslední rok. A zjistit, poměrně jednoduše můžu zjistit, který produkty se prostě prodávají dohromady. Pak můžu zjistit, který klient si koupil jenom jeden z těch produktů a nekoupil si ten druhý, typický case. Jako očividný case samozřejmě je iPhone, obal na iPhone, iPhone, obal na iPhone, to se kupuje často prostě dohromady. Nebo to může být výživa meruňková, výživa jahodová, jo, to jsou taky očividné věci, ale můžou tam být méně očividné věci a můžu si vyjet ty klienty, nebo ty lidi, kteří nakoupili, ale nenakoupili tu druhou, třetí věc vlastně tady tohle a těm můžu dělat jako cílenou reklamu, pošlu jim zase nějaký hezký spam, nějakým mailem, že jo, oni to s nějakou pravděpodobností otevřou, s nějakou pravděpodobností se prokliknou, ještě s menší pravděpodobností to nakoupí, vydělali jsme víc peněz. End of story. Dává vám to smysl, tenhle pohled na to, jak se dá pracovat s datama? Jako úplně dummy příklad. Ano, teď je ta chvíle. Dejme tomu, soustředte se na mě, abyste správně pochopili zadání. Jo? Takže tady je,
Je to úplná blbost, vůbec to nechápu, vůbec to nedává smysl a myslím si, že prostě tady sedím úplně zbytečně, protože mám pocit, že proti mně stojíte jako dřevěný panák. A tady je, naprosto jasně to chápu a říkáš tady Honzo úplný zbytečnosti, který jako už 10 let vím, jo? Tak jestli můžete všichni takhle zvednout ruku, abych věděl na té škále, jak na tom jsme. Jste? Takže Honza říká očividné věci, Honza říká málo očividné věci, OK. Vy, co jste nezvedli ruku, jste odpadli. Dobrý, paráda. Takže pro většinu z vás to byla spíš nová věc než stará věc, tak to jsem rád. No. Většinou při té práci s datama je důležitý mít na začátku položenou nějakou otázku. Tím, že mi nefunguje internet, tak to bude smutnější. Dobře. Na začátku je důležitý mít položenou nějakou otázku. Protože když jako nevím, co chci řešit, tak je to jenom nějaký hranící a děubání do těch dat. Nemůže, když ta první otázka je, tak potřebuji vydělat víc peněz, OK, tak to je příliš jako obecný. Tak ta další věc je, ale nemohli by si někteří z našich bývalých klientů nebo klientů koupit jako něco dalšího a co jsou ty nejpravděpodobnější produkty, které by si asi mohli chtít koupit? To už je jako poměrně konkrétní otázka, to už se z těch dat dá vyloupat tím způsobem, jak jsem říkal. Tak. Asi jo. Já budu chvilku zase jako mluvit nějaký blbosti a to tam zatím nenápadně nahodíš. Tak. Tak, to je nějaký model, který já studentům vždycky ukazuju. A on, ten model je poměrně jednoduchý. Nejdůležitější mít na začátku položenou tu otázku. To je takový to, který klienti by si mohli chtít koupit něco dalšího a co. To, když mám položený, tak pak potřebuji získat ty data. To znamená, že dojdu za tím databázovým administrátorem, který si většinou nechce vydat, takže ho musím prostě zmlátit nebo mu koupit čokoládu nebo něco takového. Pak je tam v dalším kolečku co? Já si to nepamatuju. Budeš mít přednášku, jo? Dobře. Dalším kolečku bylo po získání dat je čištění dat. Tady vidím terminál, to se oceňuje. Čištění dat. To znamená, že většinou a uvědomme si, svět je zlej. Tak to není ono. Já si to tam vrátím. Ono je to webovým prohlížečem, víš? Okay. To znamená, svět je zlej, data jsou většinou chybný, účetní dělá často chyby, sorry, jako. To znamená, že potřeba ty data vyčistit, vyhodit takový ty bazmeky, bullshity. A to většinou zabere jako nejotravnější práce a zabere to většinou času, překvapivě. To znamená takový ty klienty, který vlastně dělají takový ty objednávky, který si nikdo nikdy pak nevyzvedli a nezaplatili a podobně. Pak je to samotná analýza. A pak, a na to se často zapomíná, pak na základě té analýzy musíte udělat nějakou akci. To znamená, na základě té analýzy musíte rozeslat ty e-maily těm lidem. Kupte si i tady tohlensto. A pak, až uděláte tu akci, tak pak ještě musíte změřit ten dopad a ten výsledek. Jestli teda jako došlo k tomu, že vám to teda vydělalo navíc nějaký peníze, nebo ušetřilo, nebo někomu skutečně pomohlo. Jako většinou si lidi hrajou jenom tady s těmahle, s touhle částí, což pak je škoda, jo. To jsou taky datový kartci, takový ti, co je baví, jako hrabat se v těch datech. A vlastně mě úplně neřeší, jestli to bude mít nějaký jako ekonomický výsledky, dopady. To jsou taky ti lidi, prostě, co si hrajou s Pythonem, se SQLkem a tak dále. Tady zase na druhou stranu jsou ti, toto spíš zajímá ty manažery, to jsou ti datoví křečci, kteří prostě na těch datech sedějí a řešej, jak teda vydělat víc peněz, jo? A to je potřeba dát dohromady a mít vlastně celý ten proces v jednom. Dává to trochu smysl? Jo, pomohl ten krtek. Jo, je to lepší. Nemám na něho práva, jo, tak ho pak vystřihněte. Jo.
Aby mě Zdeňkova rodina nezažalovala. Tak. Dobrý. A teďka vám chci přiblížit, co v rámci té... Protože ono, jak dochází k větším specializacem v jakémkoliv oboru, tak i prostě datových analytiků už je prostě velká škála typů a jsou prostě datoví analytici a datoví vědci a datoví supervědci a machine learning specialisti a kdo ví co. Tak v rámci té datové analytiky, co děláme my v rámci našich nástrojů, i mimochodem, to je náš nový vizuál, máme ho asi zhruba 3 měsíce, co něho říkáte? Dobrý, jo? Tak jako dobrý, špatný? Dobrý, jo? Super. Tak já to zkážu našemu marketiákovi. Ano, sbíráme data, přesně tak. Tak. Co pomáháme, s čím vlastně pracujeme, co děláme s těma našima zákazníkama, jsou většinou velký e-shopy. Takže MOL, Alza, CZCčko, Datart nebo výrobci, jako je Philips, který se pohybují v onlineu, což je takový segment, na který jsme se zaměřili. Takže vlastně nepracujeme s datama, který bychom sbírali. Nevím, že bychom někde měli rozmístěný nějaký čipy po městě a na základě toho měřili trafik nebo něco takového. Dopravu jsem chtěl říct. Tak. Azor, když si představíte Azora, tak ta informace, která je jako dost zásadní pro mě, když prodávám vlastně v onlineu, jako jsem ten e-shop, je za kolik teda jako bych měl prodávat a za kolik prodávají ty produkty konkurenti. A na základě toho pak přeceňuju a měním cenu. Jako ono je to docela peklo, prostě spousta těch e-shopů mění ceny třeba 4x, 5x denně, podle toho, jak se mění kurz eura, podle toho, jak přeceňuje někdo jiný a tak dále. Takže ten graf pak může vypadat jako dost ďábelsky, když děláte ty snapshoty, kolik to stojí tady, kolik to stojí tady, kolik to stojí tady. Možná jste viděli i nějaký analýzy, které teďka obletěly na konci Vánoc, vlastně jak byly ty povánoční slavy, se tomu říká. Kdo to zaznamenal? 4 lidi. Dobrý. Jak s tím vlastně e-shopy pracují, jak zvýší cenu a pak sníží cenu a řeknou, že byla slova 90% a podobně. To se samozřejmě taky děje. A v rámci Azora v podstatě monitorujeme velkou část z Evropy a dodáváme našim klientům data, za kolik se produkty prodávají různě po Evropě v onlineu. Což je docela jako ďábelský objem dát a zároveň je tam potřeba řešit prostě párování, že když ten produkt vypadá takhle, jmenuje se takhle a na tomhle e-shopu vypadá úplně jinak, jmenuje se trochu jinak, takže je to ten stejný produkt, což řešíme nějakým způsobem automaticky a je to legrace. Tak, co se týče Beedu, tak tam provádíme automatizaci marketingových kanálů, v tomto případě většinou marketplacy. Já jsem e-shop a prodávám 200 000 produktů. Ať je to jednoduchý, 200 000 produktů, to se dobře pamatuje. A ty produkty prodávám třeba na Heuréce, prodávám je, ukazuje na zboží, ukazuje na Amazonu, prostě kdo ví kde. A já potřebuji vědět, že když se ti lidi proklikávají přes ten produkt a ten jeden proklik, co si člověk jako často neuvědomuje, jo? Ale je to docela pain. Já když tady přijdu na Heuréku, já jsem se neptal, Heuréku si znáte, že? To dělám promo takovým cizím firmám. Tak. A půjdu tady do nějakých kategorií třeba mobilní telefony, tady na Xiaomi, jo? Tak třeba tady tenhle ten proklik do té mobilní pohotovosti, když já se prokliknu, tak jako pro mě, jako pro uživatele jsem se proklikl, jo? Ale tu mobilní pohotovost to může stát ten jeden proklik třeba 200 korun. Je tam, myslím, limit 2000 korun teďka, 500 korun, 800 korun. Takže prostě jako ten CPC model, jak je na AdWords a na další věcech, co znáte, jako je docela zapeklitá věc. Takže je potřeba jako extrémně rychle vyhodnocovat automaticky, jestli u toho konkrétního produktu se to vyplatí a ty lidi to teda skutečně nakupujou, nebo jestli mám tu marketingovou energii lít jako do jiného produktu. Což je vlastně něco, co automaticky řešíme v rámci Beedu.
Fluxy je automatizace cenotvorby, to znamená, že když už vím, kolik to stojí u konkurence, tak na základě toho mi Fluxy vypočítá, kolik je ta ideální cena, za kterou bych to měl prodávat. A Trendlucid mi říká, který produkty u konkurentů vypadají dobře, že se dobře prodávají a mě chybí na webu a měl bych je taky prodávat. A Social Watch, ten si myslím, že je poměrně zajímavý tady a k němu se pak chci věnovat jako dál v té prezentaci. Tak tam děláme monitoring v tuhle chvíli především Česká a Slovenska. Je to social monitoring, to znamená, čtete někdo nějaké online noviny? Jo, co čtete? I rozhlas? OK. Dobrý. A nějaký další? Deníkem? Nějaký další? Dobrá otázka. Já bych ho tam zařadil z toho důvodu, jak stavím tu otázku, tak jako jo. Online zpravodajství, ano, patří tam i dnes.cz, patří tam i Sputnik News a patří tam i Parlamentní listy, bohužel. Dobře. Já. Tak. Tak to my všechno taháme v rámci Social Watche do naší databáze, co tam vychází za články. Třeba na tom i dnesu, když vyjde nějaký článek a pod ním je ta diskuze, jak tam ti lidi píšou, že za komunistů se žilo líp a že by se to nestalo a tak dále. Tak to taháme taky samozřejmě a máme to všechno uložené, stejně tak jako všechny ty fóra, mimibazary a Facebooky a Twittery a Instagramy, co se kde zobrazí, co kdo píše. A pak na základě toho děláme nějakou další analýzu a vyhodnocování. Tak. Ten způsob té datové analýzy, tak jak jsem to teďka udělal rychle, který my děláme u nás, je postavený na tom, tomu říkáme dvojitý data mining. Ve první fázi stáhneme ty data z toho internetu, to znamená, že jako máme boty, který... Nemá to nic společného s těmi botama, o kterých mluvila Pavlína na začátku, jo? Máme roboty, kteří chodí po webu, po webech a stahujou nabídky těch e-shopů, stahujou, co se kde píše, říká. Vkládají to do databáze, to je první fáze. A ta druhá fáze je pak nějaký automatický, ten druhý data mining je pak nějaký automatický, buď automatický doporučení, na základě našich dat jsme zjistili, že tenhle produkt by se tím měl prodávat líp, nebo automatický přidávání nějaké hodnoty. Na základě toho, kolik to stojí u konkurence, jestli to u tebe nikdo nekupuje, tak jsme vypli prostě marketing tady pro ten kanál a tak dále a tak dále. To je jako principiálně to, co děláme. Tečka. Tak. Teď je ta chvíle, kdy můžete položit otázky. Nějakou otázku. Neexistuje blbá otázka. Super otázka. Můžeš. Až s titulem, ale bez titulu. Bez titulu. Tak, ta message, kterou jsem začal a kterou chci pokračovat, je ta, a tím jsem to trochu potvrdil, že si myslím, že práce s datama je extrémně důležitá a aspoň základní schopnost práce s datama je velice důležitá pro informační specialisty. Myslím si, že to patří, teď se nechci nikoho dotknout, ale myslím si, že je to lepší než schopnost kategorizovat knihy, jo. Nikoho jsem se nedotkal. Jsou ty věci, co pak vystříháme z toho záznamu. He? Dobře. OK. A hlavně jako tam se spíš ten svět posouvá. No on už tam dávno je a posouvá se ještě dál, tak si myslím, že je lepší se posouvat tady tímhle s tím směrem, než směrem nějakým jiným. V téhle té fázi, tak jak jsem o tom mluvil, zajímalo by mě ta práce, co děláme, nebo obecně datová analytika, zas, když si uděláme tady ten barometr, jo? Já podle toho barometru vždycky poznám, kdo už neposlouchá, protože vidí, že se ostatní hlásí, kteří říkají, že ještě to ještě někdo. Tak podle toho barometru, přijde vám to jako jednoduchá nebo jako těžká věc?
Tak kdo ještě poslouchá, tak mu to přijde těžký. Tak je to dobrý, my na tom webu jako tvrdíme, že to je těžký samozřejmě, aby ti lidi si to pak jako věděli, že si kupujou nějakou hodnotu, když si to kupujou. Nicméně v tom základním levelu se domnívám, že to je poměrně, že to je poměrně jednoduchý a stravitelný. Jak jsem říkal, můžete začít klidně s tím Excelem. Já teda nechci začínat s Excelem, pak jsou ty další levely, kdy pracujete s databázema, s cloudovými databázema a tak dále, a tak dále. Já mám takový nástroj a tím se postupně dostávám do té druhé části. Jak jsem na začátku říkal, první část budu říkat e-shopy, k čemu využívají data, jak se s tím dá pracovat a tak dále. Tím se postupně dostávám do té druhé části, kde vám chci ukázat prakticky konkrétní nástroj. Je to nástroj, který jsme nenaprogramovali, naprogramovala ho firma. Možná jste o ní někdy slyšeli? Microsoft? Jo? Jo? Nikdy. Jako chápu, v 90. letech fičela víc, teď už jako si to spíš jen Facebook a Google. Nicméně je to jako taková archaická firma, která ho naprogramovala, přinesla. Jmenuje se Power BI. Tak, já teďka zase udělám takovou jako malou statistiku. Teď už tady na mě vyskakuje ta reklama, že jo? Protože jste ví, že jsem dělal Power BI, tak už mě tady někdo chce vnutit nějaký školení. Tak. Kdo znáte nástroj Power BI? Super, 8. Tak, takže tady nejsem zbytečně. Je to jako super nástroj pro datovou analytiku, který se pro práci s datama, pro vyhodnocování dat, který dá se stáhnout pro vaše účely prostě for free a používat for free, to je jedna věc. Výstupy z něho vypadají strašně cool v diplomkách, to je druhá věc. Nejenom v diplomkách. Tak. Co tady pak mám? Tak. Jo, Power BI. Takže dostáváme se do té druhé části. Já vám chci ukázat konkrétní nástroj Power BI. Tak. Kolik mám času? Půl hoďky, jo? Vydržíte to, jo? Ještě půl hoďky. Jo? Komu se chce čurat, tak se čeká. Můžete? Tak. Tak, Power BI. Podle mě super nástroj. Záměrně tady dělám promo nějakému nástroji, který naprogramoval Microsoft, abyste si ho mohli stáhnout, vyzkoušet a abyste se na základě toho, co tady teď budu ukazovat, abyste se dostali do toho stavu, kdy si řeknete, aha, vlastně ono je to jako, to není pro programátora, to je jako pro knihovníka, to je v pohodě. Jo? Tak, co se týče BI obecně, těch nástrojů je samozřejmě celá mrtě a takový jako známý mezi náma, co jsou, tak je Tableau, Good Data dokonce je i česká firma, možná jste o ní někdy slyšeli, Google Data Studio, Google to je asi taková ta firma, kterou taky znáte a Power BI toho Microsoftu, takhle vypadá Tableau, takhle vypadá Power BI, takhle vypadá Good Data, a takhle vypadá Google Data Studio. Tak. Tada, najděte 4 rozdíly. Všechno to stejný. Pro takový jako pochopení, tak já ty nástroje dávám tady na takovouhle osu, která samozřejmě, na dvě osy, které samozřejmě jako jsem nastavil tak, aby mě vycházely. Tady je, kolik mě ten nástroj bude stát. A tady je jako, jak moc muziky v tom můžu zahrát, v tom nástroji, jo? Takže tady někde jsou Good Data, to je hodně zábavy za hodně peněz. Tady někde je Tableau, to je podobně zábavy za trochu méně peněz, samozřejmě pak záleží na využití a tak dále. Ale tady je Google Data Studio, což je jako for free nástroj, kde můžu dělat pouze nějaké easy věci. A Power BI samozřejmě drze dávám tady sem, takže for free. Do začátku for free, pak se platí, ale dá se tam udělat strašně moc věcí. Takže Microsoft jako, jo. Ale pořád je důležitý uvědomit si jednu věc, jo. Je to nástroj od firmy, která když má napočítat do 10, tak počítá tady tímhle tím způsobem, jo.
Takže některé ty věci, které se tam jako dělají, tak jsou trošku, bože, proč, ale pořád můj argument na to je, vždycky je to zadarmo. Jo, jako fakt máte občas... Tak. Tak, back to business. Jsou prostě věci, které, jak jsem se bavil o té datové analýze, které prostě můžou být jako zadání od zákazníka. Nebuďme teďka jenom na e-shopu, můžeme prostě zadání od zákazníka být poměrně univerzální, tam vypsané ty nástroje, je to jednoduchý, prostě mám jenom takovou excelovou tabulku a potřeboval do ní jako stáhnout a přidat nějaký data z Google Analytics, a pak bych to potřeboval, jo, spojit ještě s interní MySQL, ale to fakt je jednoduchý, spojit s nějakou interní databázi, jo, ještě by to potřebovalo jako vyčistit ty data, tak to už jako, tak mě vypadlo Tableau a Google Data Studio, a jo, sorry, jako všichni občas udělá chybu, že, jestli by tam chtěl doplnit nějaký data z Wikipedie, jo, a jako dopočítat tam v nějakém statistickém, jako v R-ku, nevím, jestli znáte R-ku, jaký statistický program, tak by tam chtěl jako dopočítat nějakou statistiku, ať je to zadarmo, že jo, protože jako vlastně nemáme moc peněz. Tak to jsou jako věci, které se dají nějakým způsobem udělat v tom Power BI. A pak vám ještě přijde pak jako tím mailem ten požadavek. Jo, jo, ještě jsem zapomněl říct, jako já mám jako takovou farmu, já tam mám čápy a oni mají rádi ryby, tak bych chtěl, abyste to mohli vizualizovat jako ryby plavající. Tak to je zadání od zákazníka, no, tradičně. Tak, co s tím? Z pohledu Power BI. Ono se tam jako všechno nějak dá naflákat tady tohle, jo? Tady mám nějaký teoretický žvance, který vám vás asi nebudu otravovat vzhledem k tomu, kolik nám zbývá času. Je to v cloudu, je to dobrý, je to celkem levný, když nemáte milion uživatelů, a je tam spousta zábavy. Power BI se skládá z nějakých dvou nástrojů, které vypadají zhruba takhle. A pak to můžete všechno hodit do cloudu a sdílat s kolegama, každý ví, jak vypadá cloud, cloud vypadá takhle, že? Tak. Demo. Mám tady nějaký demo data, jo? Dejme tomu, teďka, všichni společně, jo? Dejme tomu, že si založíme, protože už je nás tady 100 na Facebooku, to znamená 30 tady, že si založíme politický hnutí. To je teďka in. To politické hnutí... Jste pro? Ne. To je dobrý biznis, že? Pro naše účely. Vy chcete, že jste proti, tak samozřejmě můžete založit opozici. My, co si zakládáme tady to politické, tady s kolegou, on už prakticky pracuje u nás. Jo? Vyřešeno, jo? Tak my si založíme politické hnutí. A to politické hnutí vzhledem prostě k problémům, který jako nastávají různě, tak se budeme jmenovat Ráno bude líp, jo? A to, čím se budeme zabývat, samozřejmě jako celá tady ta část přednášky je postavená na čistě fabulovaných informacích a datech, takže jakákoliv podobnost se skutečností je pouze náhodná a nezáměrná. Tak. To vlastně, o co nás bude žádat jako šéf hnutí, tak je nějaká datová analýza toho hnutí, jo? Tak a my, protože jsme jako znalí, tak víme, že na datovou analýzu jako budeme používat Power BI. Power BI vypadá takto. Teďka je ten nástroj Power BI docela smutný. Nejsou v něm žádný data, takový prázdnej, jo? Tak první co, tak tady na to, asi byste ho našli po nějaké době. Na to tlačítko jako Get Data. A já to Power BI můžu spojit jako se spoustou datových zdrojů, tak jenom to jako pro ukázku, je tady Excel, je tady SQL databáze, JSON, XML. Teď abych věděl, jak moc jako deep down jsme v rámci jako toho levelu knihovního, jo? Kdo z vás zná XML? Zvedněte ruku. Učí se to, že? Dobrý. Já v tom předmětu s tím taky otremuji, totiž tak. Je tady spousta databází, připojení do Google Analytics a tak dále.
Tak ono tady často bývají průnik mezi lidma, kteří na KISKu bývá průnik mezi lidma, kteří dělají ten design služeb a ten marketing a tak. Tak jenom ukázala jsem statistická. Kdo z vás dělá třeba Google Analytics? To znamená, spustil někdy Google Analytics. Dobře, dobře, ať to dám přesně. Jo. Takže znáte zhruba, co je Google Analytics. OK. No, nicméně my se připojíme jako nic sexy, prostě připojíme se do Excelu. Jo. Tak. Třeba přednášku do toho analytice, se připojil do Excelu. Jo. Paráda, se den zabitý. Tak, připojíme se tady k nějakému datasetu. Já bych vám ho možná ještě ukážu předtím, než o tom. Tak. Jo, OK. My máme samozřejmě to hnutí a v rámci toho hnutí máme nějaký marketingový kampaně. To znamená, že vždycky ta kampaň běží, je to offlineová kampaň, takže nějaký billboardy, no, prostě rozdávají nějakých koblih, prostě znáte to, prostě co fičí zrovna, tak vždycky v konkrétním městě a my pak budeme třeba analyzovat, kolik nás stála prostě která kampaň ve kterém městě. Super easy, otevřu tady ten dataset, tak. A teďka on se strašně rád chlubí, to Power BI, takže říká, Honzo, normálně tam byl ten soubor, co jsi mi ukázal. A já jsem to do něho šel a našel jsem tam prostě spoustu nějakých záložek, hedge, podívej, jo. A tak já mu řeknu tady, že mě zajímá tady ta záložka, která se jmenuje Computed Invoices, a on se zase chlubí a říká, Honzo, normálně fakt tam ta záložka byla. A normálně jsou na ní tady takyhle data, jak se ti líbí, že se ti líbí, že se ti líbí, jo. To je otravný pomeranč. Tak já řeknu, že se mi líbí a že chci natáhnout do toho analytického nástroje. Teďka běží na pozadí. Stejným způsobem já se můžu připojit prostě do nějaké libovolné databáze, do nějakého whateveru. Jo? Teď už to nevypadá tak smutně, protože tady mám nějaký data. Tak. Teď se podíváme, kolik jsme celkově utratili za marketingové kampaně. Tak. Automaticky mi to vyplivlo tady nějaký graf. Takže já si to dám v korunách, teda ať to nějak vypadá. Tak toto je typicky jako Microsoft feature. Tady jsou všechny měny celého světa, ale nedá se v nich vyhledávat, jo. Takže já už mám jako ten grif 6x kolečkem a jsou tam koruny uprostřed, jo. Tak, mělo by to být v korunách. To 37 milionů. Ale co je dobrá investice do marketingové kampaně, že jo. Tak, ale teda jako, dobře, tak si to nějak jako říznem trošku. Jo, jsou taky ty analytický slova, stačí u mě jako dvě slova, jste v pohodě. Jedno slovo je telko, druhý je říznout, třetí je drillovat. Ale teď budeme přezat, jo. Tak si to říznem třeba datumem. Tak, rok 2016, rok 2017. Teď zadrillujem, paráda, seřadíme si to ještě chronologicky. Tak, jo, OK, tak, ne, kecám, tak, jo, a to mám seřazený. A teďka vidím, který měsíc se vlastně kolik utratilo za kterou, který měsíc se prostě kolik utratilo, takže v augustu, já to nikdy neumím převést, tak to bylo 4 miliony, v aprilu už to, 2017 už to šlo jako trošku dolů, už to vypadalo, že vyhrajem, tak spomínám 2 miliony a tak dále. Tak jako, ego dobrý, ale tohle umí můj Excel taky, že? Trapas. Kohonzo, jste hodinu tady kvát. Nic. OK. Můžem si to říznout třeba typ marketingové akce? Tak. Tak já tady, kdo přečtete tady ty blechy nahoře? Zvedněte ruku. To fakt jako přečtete, jo? To znamená, že třeba za billboardy jsme utratili milion tady, za stánky jsme utratili tolik, za návštěvu hospody, místních hospod v roce, v aprilu jsme utratili 306 tisíc korun, jo? Všechno to tam je. A já už můžu jako řešit, která ta kampaň třeba byla, jako to za to stála. Je vidět, že prostě tady v augustě návštěva hospod, kde se dělá politická agitačka, takže rozhodně jako fičela. Tak, ta věc, kterou já bych si tady mohl třeba dát, tak je podívat se na to třeba přes města, jo? To znamená, že já tady mám město, tohle už nemůžete přečíst. Přečtěte to?
Fakt, jo. Tak to je dobrý, tam sedí vzadu dvě a je vidět, která půjde kočaři. Že jedna kýve jo a druhá kýve no. Tak. Tak já to zazoomuju, jo, trošku. Tak. Tak, a teď to tady mám řízlý a teď se tam můžu hodit tu částku. Jo. Tak a teďka vidím, že v Praze samozřejmě za politickou kampaň utraceno 4 miliony, v Brně za 3 miliony, za celý období a tak dále. A já dokonce si sem můžu třeba to město takhle vytáhnout, dát si tady nějaký jako select box a můžu říct, že mě zajímá jenom Brno. Jo? A ta super věc je ta, že ty vizuály zároveň spolupracují a ovlivňují se. To znamená, že já když tady vyberu, že mě zajímá jenom Brno, no se to celý se to prostě omezí jenom na Brno. Jo? A já když si sem přihodím ještě ty marketingové akce, tak vidím, že to bylo 3 miliony, kampaň v Brně, kobly zdarma. Tohle už neumí vás Excel. Ne tak hezky, jednoduše. Jo, vlastně tak si můžu tady vybrat stánky, vyfiltrovat. Nebo naopak, když si podívám prostě jenom ty hospody, jo? Kde se teda tady chodilo do těch hospod v tom Augustě, jo? Tak v Litvínov 160 tisíc. Hezky. Hradec Králové 133 tisíc. Chotěbo, se náhodička. 50 tisíc, To si myslím, že je docela hezký tady tenhle výstup. Jo? A i ta možnost spolupráce a pak s tím frajeřit. Jo? Stejně tak funguje CTRL, tady v tomhle tom nástroji. To znamená, že já když chci třeba změnit ten vizuál, že mě zajímá, jak to vypadá, co se týče těch útrat, tak prostě v lineárním grafu, tak to vypadá takhle. Můžu si tady zobrazit, že mi to zobrazí ty miliony hezky. Samozřejmě tady taková kouzelná záložka, která se jmenuje Analytics. To znamená, že až teďka jako děláme tu analytiku, takže si tady můžu zobrazit klidně nějakou trendlinu, jakože výdaje klesají. Toto je typicky něco, co většinou nechcete vidět na těch e-shopech, jako obraty klesají, jo, těch klientů, těch výdajů je to v pohodě. Tak. Co na to říkáte, na ten nástroj? Jak to zadarmo dobrý, ne? Jo. Já tady můžu dělat i výrazně zajímavější věci. Nevím, jestli to teďka vyjde, ale já bych třeba se mohl připojit těm Google Analytics, jak jsem říkal. Na kliknutí. Tak pojď do toho. Pamatuju si heslo. Paráda. Like a boss, jo? Dobrý, tak já tady mám nějaký dataset, který je jako ukázkový, takže si ho stáhnu. K čemu je Google Analytics? Dejme tomu, že máme webovou stránku našeho hnutí, kde se píše, naše hnutí je nejvíc nejlepší a jsem v něm já, on a tamten tam není, jo? A Google Analytics tam měří, kolik lidí tam chodí a jestli si čtou naše stránky a tak dále. A co nás bude znamenat, tak nás bude znamenat počet lidí, který tam přišlo. Co zjistím tady users, a ono mi to už automaticky zase chlubí, připojuje se na API Google Analytics a říká, hele, celkově nám přišlo prostě 500 tisíc lidí na web, to je hezký, a já tady ještě by mě zajímalo třeba, odkud ti lidi přišli, takže mě zajímá tady nějaký city, country třeba, jo, takže load. A v tuhle chvíli se to připojuje prostě do Google Analytics, a když mám tu krásnou webovou stránku, tak teďka zjistíme, ze kterého města teda k nám chodí. Jestli se 50 tisíc na pivo v Chotěboři vyplatilo nebo nevyplatilo. No? Tak, máme tady dataset. Tak, city.
Jo, on už automaticky frajeří samozřejmě, mi to ukazuje jako tady stěna na mapě světa, takže kdybych si tady dal users, tak on samozřejmě to přepočítá, že jo, a nejvíc lidí k nám přišlo tady z České republiky, přes, dokonce tady konkrétně z Prahy pravděpodobně. Tak, ale teď se v tom nevyznám, tak si z toho uděláme, jo, tabulku. Tak. Tak. Sledím si to podle uživatelů. Tak, tak, a už to vidím. Ak. Tak nejvíc lidí k nám přišlo z Prahy, potom z Brna, potom z Ostravy, potom z Plzně. Big data analýza. Paráda. Nejvíc lidí k nám přišlo z toho města, který má nejvíc lidí. Vidím vaše překvapené tváře. Potom k nám přišlo nejvíc toho města, kde je trošku méně lidí. Tak, jak by to dávalo trošku smysl, co jsme k tomu potřebovali? Mně by přišlo zajímavý, a teď tomu budu nějak říkat, jo? Budem to říkat třeba brrr, to, jak nás mají v tom městě rádi. To má konverzní poměr. Je, ona je vyhlášena nějaká ta vesnička, kde měl Zeman, nevím, jak se jmenuje, to možná to budete vědět, tam měl Zeman 100% voličů, tam ho volili všichni. Jak se to jmenuje? A, jo, tak tam bylo 60 lidí a všem bylo na 60 let, jo. A jo, a ještě s ním byl rozhovor, oni neměli rádi muslimy stejně jako Pražáky, jo. Taky zajímavý. Ale dejme tomu, že nás bude zajímat tady tenhle ten konverzní poměr. To znamená, z počtu obyvatel, který je v tom městě, kolik z nich jako přišlo na web. Samozřejmě teďka nebudeme počítat to, že se Google Analytics počítá vlastně user devices a tak dále, prostě to teďka zapomeneme, ten konverzní poměr bude zachovaný. Takže, co teď tomu potřebujeme? To je ta chvíle, kdy buď křičete Honzo, lžeš, nebo odpovídáte na otázku. Co teď k tomu potřebujeme? Kolik lidí tam žije, bydlí, ano. Kde to zjistíme? To už odchází lidi, já musím rychle. Kde to zjistíme? Super, ano, postupoval bych stejně. A ty budeš dobrý. Počet obyvatel ve městech ČR, to zní jako něco, co by mohlo něco najít. Seznam měst, Wikipedie, důvěryhodný zdroj. Praha, 1 200 000, já jsem samozřejmě jenom milo, ty, myslím, množej. Jo? Takže 1 200 000 lidí. Tak, co teď? Teď bych tu tabulku nějak potřeboval dostat do toho Power BI. Jak to udělám? Prostě vezmu tu URL. Řeknu mu, hele vole, chci data z webu. Připojím se. Pořád neprogramuju, pořád klikám, jo? Frajeří, ale normálně, já jsem šel na tu URL a tam jsem se teda přihlásil a mají to teda pomalý jak sviň. Takže se na ní pořád jako přihlášu. Jestli jsem zase nevypad, jo, tady. Ne, nevypad. Cože? Ještě se bude hodně stříhat, jo, dobrý, okej. Okay. No, a já mu řeknu, hele, no, je to rozbitý. Jo, už to funguje. Tak, OK. A on mi říká, hele, já jsem tady našel takovou krásnou webovou stránku. Si myslí, že tam... Jo. A říká, hele, já jsem na ní našel takovou hezkou tabulku. A mu řekl, no, tak tu tabulku mě stáhni. A teďka se připojí na tu Wikipedii, stahuje tu tabulku. Tady je takový kouzelný tlačítko Refresh. Takže já, když na to tlačítko Refresh kliknu, tak on se vždycky připojí k těm datovým zdrojům, stáhne aktuální data, takže až se ti Pražáci zase trošku pomnoží za 2 měsíce, tak tady tím tlačítkem Refresh vlastně to stáhne aktuální data. A super, já teď jenom potřebuju nějakým způsobem, teda ta tabulku tady mám, vypadá docela důvěryhodně, vlastně obsahuje nějaký města, obyvatel a tak dále. A já tady mám, jo, on už, jo, tak to nechci. Tak, delete. A já mu jenom řeknu, tady tyhle ty dvě tabulky, prosím tě, spoj, jakože město a city. Že tam, kde je takovýhle město, tak ať to city sedí. Jedna ku jedné. Tak jo. Třeba. Whatever. Tak. A v tuhle chvíli já si tam můžu natáhnout prostě obyvatel. Tak si ředím si to podle počtu obyvatel. Tak, můžu si tam vypočítat konverzní poměr.
ten konverzní poměr bude vypadat velice jednoduše. Tohle přečteš. Fakt. Takže prostě stejně jako v Excelu. To znamená, že suma počet lidí lomeno suma userů lomeno suma obyvatel, že jo? Tak. Tak, jo. Tak, já mu samozřejmě řeknu, že je to v procentech. Tak. Tak si to seřadím. Tak to je nějaký infinity, to nás asi nebude zajímat, to znamená nekonečně mnoho, že jo? Že konverzní poměr is less than whatever. Tak. Okay, tak. A nejlepší konverzní poměr, nejvíc nás mají rádi ve Slavkově u Brna. Já jsem přeskočil pár kroků, co se týče čištění dat, protože ty názvy těch měst nesedí jedna ku jedné a teďka budeme ignorovat a budeme se tvářit, že účetní nedělá chybu. Jo? Jako, já si myslím, že na nástroj zadarmo jsou dobrý, ne? Jo. Dobrý. Jenom abych zjistil, jaká je pravděpodobnost, že jsem tady byl úplně zbytečně, jo? Vrátíme se zpátky k našemu hodnotícímu systému, jo? Pravděpodobnost, že si zítra nainstaluju Power BI je, dneska nainstaluju Power BI je 0, pravděpodobnost, že si dneska nainstaluju Power BI je 100%. Můžete mi to ukázat? Někdy nainstaluju Power BI. Nejbližším, dobře, 2 letech, ať z toho mám pak dobrý pocit, jo? To znamená, že je to takových 50%. OK. Dobrý, no. Tak. Ještě 20 minut, jo. Jo. 15, jo. Co tady by 15 minut dělat? Dobře. Můžeme se spojit prostě třeba s CSVčkem, whatever. A tam nějaký datasety, který už jsem strašně dlouho neviděl. To vypadá divně, to asi nechcem. Jo, počkat, to vypadalo dobře. Tak třeba to nevíde, jo? Budeme se tvářit, že je v pohodě, když to nevíde. Ne vždycky to vyjde, jo? Tak, já se připojuju do CSVčka. Kdo znáte CSVčko? Výrazně méně lidí než XMLko, to je zajímavý. A mezi tím je to jako jednodušší. Tak. Tak, já tady mám nějaký dataset, tak jsem říkal, my skenujeme, co se kde píše na Facebooku, říká a tak dále, máme tam prostě jména lidí. Jsou to ty public data, není to to, jako když píšete prostě svýmu, nevím, příteli prostě na Messengeru, doufám, že nás neviděli, jo? Tak to nevidíme, jo? Ale vidíme prostě ty public data, jo? A já tady mám počet jako jména uživatelů, který vlastně píšou, já jsem si tady přes ten náš nástroj, ano, a teď už se dostávám, trošku se přiblížím k té poslední části, ale ještě úplně ne, tak my máme nástroj, který se jmenuje SocialWatch, který jsem tady ukazoval, kde děláme vlastně ten monitoring a já jsem si vybral, dejme tomu, že když by ten náš jako předseda se jmenoval, nevím, třeba Aknab nebo tak, tak jsem si vyhledal zmínky o našem předsedovi a vyhledal jsem si konkrétní lidi, nebo jména těch lidí, což můžou být samozřejmě Niky, který o něm mluví, který jsou tady ve sloupečku autor, tady jsou ty jednotliví autoři. Překvapivě nejvíc se tam vyskytuje i tady tenhle ten člověk, který mluví o nějakým člověkovi. Jak jsem říkal, jakákoliv prostě spojitost s realitou je čistě nezáměrná nebo náhodná. Tak. A já si tady můžu dát třeba like count, to znamená, kolik lajků dohromady vlastně to
mělo ten autor, jo? Což jako samozřejmě můžu odfiltrovat teďka jako některý jako jasný stránky, třeba bojkot Babišový výrobce Babiše, a můžu si tam nechat jenom ty konkrétní lidi, jo? A pak, co udělám, jo? Tady tohle jsou ti lidi, tady tohle jsou ti důležití lidi, a já, pakliže chci mít nějaký jako influence, dejme tomu, tak to jsou ti lidi, který já pak vlastně pozvu vlastně na tu, do té kavárny, jo? A budu jim říkat, že to, co dělám, takže je vlastně dobrý a tak dále, že je to v pohodě, jo? Takže takhle to může fungovat. Samozřejmě tam jako součástí zadání byla prostě spousta dalších věcí, což už teďka asi nestíháme. A tak, jo. OK. Tak, jako co se týče těch vizualizačních, tam jsou nějaký vlastní vizuály, které prostě lidi vytvořili a tak dále. Co se týče těch vizualizačních vlastností toho nástroje, je to super. Takže já si to můžu pak ve výsledku třeba zvizualizovat jako akvárko, kde plavou ryby. A samozřejmě čím větší ryba, tím víc zmínek o nás ta osoba udělala. V tu chvíli, kdyby tam byly i záporné čísla, tak ty ryby pak plavou prostě břichem z hůru a tak. Jo? Takže to jako není úplně praktický, ale může se to hodit. Jo? Tím jsem chtěl ukázat vlastně výpovědní schopnosti a dovednosti toho nástroje. Super. Cože? Já jsem to čekal spíš od slečny ze spokojeného psa a spokojené kočky, tuhle otázku. Neskoumal jsem to, možná by se dali sehnat. Jako, nechci dělat úplně blbej jako impression, jo? Ale není to úplně primární, jako, že by o tom ten nástroj byl úplně jako primárně. Je to spíš jako takové jako nice to have, ale nevím, spíš bych řekl, že ne, ale nechci tě zklamat. Mám pocit, že to je pro tebe trošku důležitý, tak tě nechci zklamat. OK, dobrý. Takže, abych to uzavřel. Chtěl jsem vám ukázat, že ty vizualizační nástroje na datovou analýzu, když nebudu zabíhat prostě do nějakých detailů a do nějakých výpočtů a tak dále, takže ty basic věci, ano, překvapivě, samozřejmě všichni víme, jak se jmenuje ta největší ryba, že? Tak já ještě nejdu. Jo, no, je to ona, jo? Tak. Že jsou jako poměrně jednoduchý a umět s něma pracovat je jako základní a důležitá schopnost pro jakýhokoliv, podle mě, informačního pracovníka rozhodně a do budoucna prostě pro kohokoliv, kdo se chce živit něčím jiným než práci rukama, ale práci s počítačem. A myslím si, že pro mě až překvapivě to třeba naše školství možná i trochu reflektuje. Tak, co budu taky stříhat, že to fajn. Dobrý. Tak, v té poslední části, kdy chci mluvit o tom nějaký jako vlastně analýze dat, já jsem tady mluvil hodně o těch biznisových věcech. A že vlastně primární otázka, pak když budete někdy pracovat s datama, je to jedno, jestli to bude pro knihovnu nebo pro ten e-shop, bude, jak vydělám víc peněz, řekni mi, jak ušetřím, který knížky nemám mít, protože nikdo nezajímají, nevím. Tak jsou tady vlastně i nějaká sociální rovina, jak se dá pracovat s datama. Dneska jsem zahlídl na Facebooku, letěl článek, nevím, jestli jste ho chytli. Já pomocí toho věřím, jak moc studujete, když řeknete, že jste ho chytli. To dítě utopit, z respektu. Kdo jste to chytli? Nebo já to asi nestíhám, protože ten trend, jsem starší, mám dítě. Kdo jste to chytli? Ten reflexový článek. Tak jako doporučuju. Oni tam mluví o tom, jak vlastně na sociálních sítích, jak mě to trochu naběhlo a je to jako smutný. Je to jako výrazně smutnější, než to, že pavrybě umí jenom ryby a neumí jiný zvířátka. Je to o tom, jak na základě prostě nějaké fotky, hele, tady se nám prostě narodil tady tenhle ten nový občánek, tak tam lidi začali psát jako utopit, strašný, příšerný, tady nějaký imigrant se rodí, cizinec, nesnášíme, šlápl bych mu na krk, aby se nerozmnožoval dál a tak dále. Jo. Je to tady popsaný a je to fakt jako brutální.
ta strašně zajímavá věc, která vyplývá z toho článku, když ho přečtete, je ta, jako tady jsou i ty komentáře, že jo? Jo. Tak, je to jak ze zoo, nevím, nevím. Opičky se na Čechách rodí. OK, jo. Jako ta zajímavá věc, jako outcome z toho článku, nevím, jestli jste zachytli ten, tu věc, o které se teďka jako často mluví, jako fake news. Jo, fake news. Buzzword 2018, jo. OK, chytáme se. Tak kromě těch fake news, jako samozřejmě vznikají i falešní profily a falešní komentáře. A jsou tam fakeoví lidi, kteří jako vůbec nejsou Češi, reálně, a přidávají tam jako ten hate speech a dolívají do toho kýblu. A tady v tom článku je to jako strašně, ven to z něho vystupuje. Kdy oni vlastně dělali analýzu těch příspěvků, kdy tam bylo stovky a spousta z nich prostě byly z fakeových profilů, spousta z nich bylo z profilů, který vlastně vůbec nebyly česky, jako evidentně se o ty profily někdo staral, protože tam byly prostě nějaký fotky nějakých mazlíčků a nějakých zvířátek, který jsou ale takový jako generic, jo? Že se tam dají prostě si potřeba automaticky, si manuálně přes nějakého robota nebo něco takového. A to byly lidi, kteří tam, nebo lidi, to byly ty profily, to byly ty komentáře, který strašně moc vytvářejí taky to fuj, chce se mi zvracet, utopit a tady tohle. A pak jsou tam rozhovory s reálnýma lidma, kterým se podařilo těm reportérům dohledat. A teď tam byl prostě člověk, který říkal jako, jo, já mám vlastně děti rád, já jsem se tam nechal strhnout, jsem přišel ožralý z hospody, jenom jsem tam přilil, že jo, já jsem to tak nemyslel, jo. A je na tom prostě strašně zajímavě vidět, teď nechci znít jako paranoidní člověk, ale jako realista, že jako spousta toho hejtu je záměrně vyvolávaná. Honzíku, teď ne, teď jsem v důležitým statementu. Tak. Takže, 6 vteřin zpátky, že spousta toho hejtu je záměrně vytvářena a vyvolávaná od někud a je to dost jako příšerný, protože to jako skutečně funguje a na té vlně, ať už fake news, tak no, hate speech a těchto těch věcech, se prostě vezou další lidi, kteří vlastně na to skáčou a berou to a chytají se jenom proto, že to tak vlastně nemysleli. Ale když vidí, to je ten prostě confirmation, jedna confirmation bias a jednak je to takový ten model toho, že se chovám tak, jak se chovám. Když tam napsalo prostě 100 lidí přede mnou, že utopit, tak samozřejmě tam píšu taky, že utopit, protože prostě, že všichni to dělají, tak chovám taky. Jo. A to je jako dost příšerný. A je to právě třeba věc, kterou jsem chtěl říct, jakože v rámci social watche, a proto jsem tam na závěr měl Putina se štěňátkem. V rámci social watche taky monitorujem, kde, co vlastně vzniká, píše se, pracujem prostě s nějakýma neziskovkama, kdo má tady tohle sto. A chce to vidět a chce nám s tím nějakým způsobem pomoct, tak se mě určitě ozvěte, myslím si, že to je strašně důležitý a tak dále. My jsme tady prakticky domluvení, že jo. Já pardon, to jsem nedal. Putin za poslední měsíc. Tak jo. Co hekři, to byl Putin, OK. Jo, ano, sjednotí Ukrajinu. What the OK, jo. OK, jo, teď vlastně jako, jo, jsou tady vlastně jednotlí. Jo, diskuze, fora. Jo, a tady tohle je prostě potřeba analyzovat, zjišťovat, upozorňovat, zvyšovat awareness. Nevím, knihovny jako informační centra můžou nějakým způsobem jako rozšiřovat povědomí mezi důchodce na vesnicích. Nechci to bagatelizovat, myslím to vážně. A tím chci říct, že v rámci toho, co děláme a co se dá dělat s datama, tak to jako může to být jako biznisová záležitost, ale může to být i opravdu věci, které jsou za mě jako velice důležité a myslím si, že by se měly řešit. Takže vám děkuji, že to se mnou vydrželi až do konce. Máte nějakou otázku? Hodně ne, ale jako nějaký konkurenti jsou. Většinou to nikdo nedělá tak komplexně a myslím si, že jako bez skrupulí můžu říct, že jako ty velký klienti jsou většinou našima klientama, že se nám to podařilo tak jako obsáhnout, protože to děláme jako fakt dobře.
Ale ne, určitě bych neřekl, že jsme jediní na světě, kdo tady tohle to dělá. Tak se mějte hezky, rád jsem vás viděl. Uvidíme se v podzimním semestru v předmětu nástroje metody datové analytiky.